Dneska budu hrát hru Chip a Dale Rescue Rangers 2. Je to hra na NES a je to hra na přání od Martina. Takže jdu na to. To, co jsem stáhnul, tak má 2 mega. Což je divný teda na NES. A nějak mi to nechci... Jo, aha, počkat, ono se mi to tady ptá. Já jsem to měl pod oknem, tak jsem to neviděl. Asi 10 různých verzí, takže já si vyberu verzi USA asi. Jo. Ještě je tam japonská a evropská a prototyp a spousta jiných. Tak. 93. Proč tam mám šipku? Tak na tohle jsem samozřejmě koukal jako dítě, na ty pohádky, to se mi líbilo. Ale žádnou hru jsem nikdy nehrál. Já teda mačkám start, dokonce to jde pro dva. A nejsou tady žádný volby, takže si nenaladím lehkou obtížnost. Ať to je podle pohádky pro děti, že jo, to bude jednoduchý, tak to hned dohraju. Chip nebo Dale, já bych ani nepoznal. Ten má klobouk, tenhle nemá klobouk. Tak se máme Chipa. Máme tady ostnatý dráty. Nějaká vzducholoď jde vysvednout nějakýho zloducha určitě. Tlustá kočka, jo. Vzducholoď, tlustá kočka. Takže co se stalo? Vzducholoď ukradla někoho? Policie říká něco, že... Nějaká restaurace, to vůbec nemá s tím nic společného, ne? Nějaký restauraci někdo vyhrožuje bombou, nebo co? Takže já musím najít bombu. A jí tam někoho osvobodili z vězení? Časovaná bomba. Ha, gadgetka. Čipe, co je? Je tady časovaná bomba v restauraci. Musíme ji najít. Už zase to emergency. Co zase... Emergency, sakra. To je zase ta nemocnice. Jak se tomu říká česky? Taký poplach, nebo... No, nevím. Minule jsem na to přišel, teď už zase nevím. Montery. Monty. Monty byl česky. Blablabla, potřebuje nějakou pomoc. Nějaký dlouhý příběh, já jsem čekal najít časovanou bombu a jdu. A, moucha. Zip. A. Jo, on neumí mluvit. A Chip. Správně, zipe. Nemáme času na zbyt. Co tam spí? Já si zrovna dával šlofíka, nebo chtěl dát. A teď má tady hledat časované bomby. No, tak jdem na to. No konečně, to je dost. Oni se vykecají, tak to dávno bouchne. Tlustá kočka. Notorický, nevím co. Utekla z vězení minulou noc. To je jako něco jiného, jo. Úplně. A tady mám řešit bombu a ta kočka si tam utíká. Ten ti si myslím, že jsem nějaký rychlej. Aha, jsem se, že... Jo, můžu na to skočit. A skrz to můžu chodit, i na to můžu skočit. A můžu spadnout dolů, můžu. Dobrý. To je hamburger. Teď nemůžu nic sbírat. Tady si, to je něco. Jo. Rychlá rota. Jo, vidle po mně hází. Já nemám žádnou zbraň. Počkat. Já jsem tohle někdy hrál a tady se dají sbírat bedny. Ale na emulátoru jsem to jenom zkoušel. Protože jsem to chtěl přidat na Rotax Mame. A ono to nemá skóre a proto jsem to nepřidal. Jo, no.
ale to je asi tak všechno, co o tom vím, že se tady dají házet bedny. Co tenhle ten mušák? Já to nesebral. Tak, má to. Čiže nemůže pod těma bednama něco náhodou třeba bejt. Něco jsem tam sebral. Jenže já jsem to sebral tak rychle, že jsem ani nestihl zjistit, co to je. Tak sebral jsem teď něco cinklo. A sebral jsem to nebo ne? Sakra, tamhle kouká s vidlema. Protože já tu bednu nemůžu sebrat, když jsem takhle u ní. Tak ji nemůžu sebrat, ale musím tlačit do ní a pak ji seberu. Jenže když je to ta spodní, tak já zároveň seberu i to, co z ní vypadne, jestli teda něco tam vypadlo. Mně se zdálo, že jo. Jo, ať tam neblbne. Nic. Teď se mi zdálo, že tam taky něco bylo. Taky divný, to musí sbírat nějak jinak. Ešur. To je... jsem to pauznul, nebo co? Jo, kolik jsem sebral rr, za to asi dostanu život. A p budou asi životy. Aha, to je konec. Je... aha. No to tam odešlo samo. Jež, Maria, co to je? Chodící bedna. Mě to přizabilo? Mám tamhle dvě srdíčka. Ale bych měl asi sbírat teda. Ale to je lžícař. On to upgradenul z vidličky na lžíci. A ježiši, chodící bedna, to ne. A teďka. Srdíčko mi to dá. Jasně, ořech. Já jsem nějaká ta veverka, takže dává smysl. On mi to odpálil. A odešel. Jako si splnil svoji práci a šel pryč. Ale počká, když teda já si tady můžu sbírat srdíčka. R. Teď jsem sebral R, to je divný. To je divný, že to takhle seberu a hned to mám pod nohama. To mi trošku přijde, že to dělám blbě. Ježíš, tahle ta bedna, ta snad nejde nějak poznat? A mě zase sjíždí židle a to mě rozčiluje. Nevím, co s tím budu dělat. Asi si budu se koupit novou, no. Už se mi teda nechce. No, a zase odejde. Neodejde, tentokrát pracuje dál. Dej to sem. Hele, dej tam byl život. Tak. Teď mě zajímalo, jestli ho jenom... hele, tady asi bude konec. Jestli ho mám trefit... ne, nebude konec. To jde nahoru. Zezadu, anebo dvakrát. Tady bude konec. Teď to schytala bedna, ona se odvírá. Já to teda nebudu zkoumat, to, co sbírám. Počkat, abych si potřeboval dostat... do prčic. Pryč. Tohle vypadá nějak bosácky, ale tady snad žádný bos ještě nebude, jestli vůbec. Ale asi bych řekl, že tady něco bude. Já musím najít tu bombu, je to na čas? Není. Vypadá to, že ne. Musím dát bacha na ty bedny, oni nejsou hodný všechny. Ježíš vidle. Není to reálná hra, on zahodí vidličku a furt jí má. No tohle ten medař. Když řek, au, do prčic, jsem měl skrčit. Takže nahoře nebo někde, kde nejdu, tak tam budou spíš věci, které chci, jako třeba životy. Takže půjdu horem. Tady najdu akorát mouchu, to jdu radši spodem. Vždyť jsem se skrčoval. Asi to má velký záběr, ta vidlička. Tady to musím obejít. Tohle bych si chtěl vyžrat. A já to nemůžu. Aha, tak už si... jo, takhle si to ještě vyžeru. A tohle vypadá už bosácky. Co to bylo? Zip? Co dělá? On mi sem pustil vodu. Jo, aha. To byla past. Monty něco chce. Mě něco dal? Životnost? Dobrý. To je růžový králík. Tak to řekni.
Kde je ta časovaná bomba? Vodní králík. Tlustá kočka mě požádala, abych vytvořil něco a ono to funguje. Ne, tlustá kočka je ve vězení. Už ne. Dostala se pryč minulou noc. Plánuje ukrást urnu faraona a pravděpodobně už to udělala. Jdeš pozdě. Tak kde je ta bomba? Najdi si ji sám. Aha, aha, aha. Ježiš, co to je? Králíku, neblbni. Ježišmarja. Mám jí dolů, nebo ho mám zabíjet? Asi ho mám zabíjet. Ne, nemám jí dolů. Když jsem tu bednu, tu mu potřebuji hodit na hlavu určitě. Tak. Jo. Takže to je boss fight. Au. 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 To bylo rychlý. Ale nevypadá to těžce. No a teď si pojď, pojď si ke mně, no. No, dělej. Tak. To sem, tak. Teďka musíš jít zase dolů. Hele, ono to spadlo dobrovolně na hlavu samo. Tak to jsem nečekal. No, sakra mi to uteklo. Tak, spadnu. Ono to nespadlo tentokrát. Dej to sem. Zahodit. Kolik má životnosti, už by mohl zebnout. Pojď nahoru. A mě to táhne pryč, ten prout. Skoč si nahoru, tak. No, je po něm. Tak, první kolo je za mnou. RR 59, jeden život jenom a speciální RR 0. Jsem tam neviděl nikde. Aha, teď jsem dostal jedno. Bonus, aha. Tak to jsem toho trefil hodně. Já myslel, že budu mít víc pokusů teda, že to je na čas. Jsem měl jenom jedno hození. Už jste našli bombu? Tady je bomba. Koukni se na modrý a červený drát z toho čouhá. Samozřejmě jak jinak. Musíme jeden ustřihnout, aby jsme ji deaktivovali. Ale co se stane, pokud přestříhneme špatný. Tak to jsme potom v háji. Který mám přestříhnout? Červený nebo modrý? Rychle. Ježíš, oni mi dají nevím. Tak třeba červený. Seš si jistý? Sakra, nejsem. Tak který? No, co? Tak ten červený, no. Jsi si jistý, jasně. Dobře, tak jdu na to. A sakra. Dělám si srandu. Přistřihli jsme ten správnej. Aha. Myslím, že omdlím. Hej, kde je Dale? No, on omdlel. Rychle. Tlustá kočka ukradla urnu faraona. Je na lodi a chce odplout pryč. Z přístavu. Co dělá tlustá kočka? Co bude dělat s tou urnou? Kdo ví? Musíme ji jenom dostat zpátky. Tlustá kočka, na to si nic nepamatuju, to bude asi nějaký běžný úhlavní nepřítel. Jako Rafani v tom, ve Skrblíkovi. To už nevyletí. Něco jsem sebral. Vyletí a já ji netrefil.
Aha, můžu chodit po trubkách. Tak. No, nemůžu líst ty po trubce tady nahoru třeba? Nemůžu. Tak, vyjeď. No, mám nabito, pojď. Počka, tam je něco zeleného, to taky zabiju. Ok, netopír divnej. Nechci spadnout do té vody. To přeskočím, tady nebudu hodinu čekat, než se uráčí, ježiš. Musím všechno pozbírat, no. No, dobře jsem to udělal. Dobře, jsem ani nečekal, že to tak dobře udělal. Nic jo, mám nabito. Něco musí být, ne? No jenom. Co je tohle za díru? Tam lezu já, aha. Sebrali mi bednu, já jsem do té bedny šel s... Šel s bednou a už ji nemám. Ne, to je hnusná bedna. Tak, on ještě žije. Si vemu rr a jdu, jsem se praštil do hlavy. Tak vylez. Tak, si tady pak takhle vemu a jdu. A už jsem se tady zdržel, tak je rovnou zabiju. Tak. Ne, on lítá takhle šikmo skrz pošiny. Nemám rád tyhle nepřátelé. A hezky dodržovat ty svoje úrovně. Tak pojď nahoru. Jak mám tohleto sebrat? To jsem měl lít asi horem, no. Tamhle spí netopejr. Teď už nic není. To pejřisko. To je divná bedna. To jsem si sakra měl schovat, tuhle tu do prčic, no teď tady bude čumět a co já s ním. Aha, on zales. Uf. Čeká, jdu si to tady vybrat hezky. Nemusel bych všechno zahazovat úplně. Dobrý. Tady bude asi exit, ještě si vemu tohleto, nic tam nebylo. Jo. Ježíš, to vypadá bosácky. Co to je? No to na mě fouká. Aha, co mám vzít? Hodit mu to na hlavu. Nevím ani, jestli jsem ho trefil. Jsem nestihl koukat. No teď, jak ty kostky dostanu dolů? Divnej nepřítel. Musím asi víc dopředu, aby stihli spadnout dolů ty kostky. Třeba tady. Jo. No, ještě jsem to hodil na blbou stranu. Ale on se stejně resetuje. Takže doprostřed. Nechám spadnout kostku. No, vlastně trefí mě to. Teď jsem to udělal blbě. Prostředku musím bejt. Do prčic, ta druhá kostka ještě mi schodí. Jau, je úplně blbě všechno. Game over. No. Připojit 3 kredity jenom. To se rychle vyplýtvá. To jdu od začátku, jo. Tady pracně sbírám a k ničemu. Tak věď. No. Nebudu to sbírat, tak já už jedu do exitu rovnou. Nebo do toho bose. To tady pracně sbíral a bylo mi to na prd. Ježíš, on se otočil. Jak to, že tudy nemůžu? Tak, do džoury. Do prčic, to není dobrý, tato strategie. Takhle rychle běžet, ty netopejři jsou blbí. Když nebudu sbírat bedny, tak si nenajdu ani žádnou životnost, no, mám jedno srdíčko, to není dobrý. Ježíš, zase bez bedny. Tak bych potřeboval vědět přesně, v jaký bedně je srdíčko, jestli to teda jde takhle.
Tady jsem neměl zázovat tu poslední. Les. Tak. Aha. Dobrý. A sakra. Tak teď mi zbývá jenom tady to všechno prozkoumat, jestli tady nebude něco. Něco tam bylo, ale nic moc. Srdce nebylo. No a teďka mám jednu životnost. To nedopadne dobře. Je. Jak to, Parchante? Neber mi to. Teď mi to tam nezůstalo. No a zabije mě. Tak mi to hezky šlo zrovna. Tohle spadne, ta druhá jenom proletí. Je to musí být úplně jednoduchý. Se toho zbytečně bojím. Au. Tohle spadne na zem. No, ale co se? Spadne, druhá by mě trefila. No, když on dělá ten sklus, tak on mi schodí stejně. Uf, ani nevím, jak jsem proved. Do prčic, on neletěl dolů. No, blbý je, že se to resetuje. Má se plnou životnost. Blbě. To je takový jednoduchý boss a takový problémy. Tak ona spadne. On jí schodí, to je mi jedno. Musím počkat, až ji nebude schazovat. No, a když je neschazuje, tak mě to zabije normálně. Tak to zůstane. No to přijdu. Už je mi jasný, že se to takhle dělat nemá. Ale třeba to aspoň přežiju. Teďka ani radši nezůstala na zemi, když mohla. Tak. Chce trpělivost. Spěchat. Tak. Teď jsem to udělal blbě. Já jsem to neměl sbírat. Teď tím, že mi sjela židle. Já jsem to měl přeskočit a ono mi to překáželo v cestě. Ježíš, zase odsáď. No ale teďka to můžu udělat. Aspoň bych se tam mohl dostat o dvě srdíčka bohatší. No nevím, jestli by mi to úplně pomohlo. Ježíš, na prvního nepřítele spadnu. Pejra, ne. Radši budu chodit s bednou, to bude bezpečnější. Budu potřebovat, zabiju netopíra. Uf. Musím dolů. No tady mi zase tu bednu seberou. No. Už mám novou. Kam šel? No, tak když teďka počítám s tím, že půjde po mně, tak si jde pryč. Teď to schytal. Bude to... Jak to? Já jsem ho viděl, ale hra ho ještě nezaregistrovala. Tak. Teď tě zabiju ale úplně. Tak. Byla novinka, zase jsem si nevzal bednu, teď si ji radši vemu. Udělal jsem dobře. Chodící netopir. Schytal. A jdu. Tak a teďka. Jsem zase vyšel ze cviku. Jeden šutr, druhý šutr. První, druhý. On to schodí, ale je mi to jedno. V prostředku první šutr, druhý mu se musím vyhnout. Tak. Úplně jednoduchý, akorát to umět, no. Je, ten stojím a čumím. Jsem si myslel, že je to tak jednoduchý, že ani nemusím nic dělat.
To vypadalo jako, že mě to netrefí. No, stejně by mi to schodil. Tak. Přeskočím. Já žiju nějak dlouho. A co bude? By mohl skapat, ne? No, to je dost. Uf. Úplně jednoduchý, ale dalo mi to zabrat. Žádný speciální rr mi to nedalo. Bonus. Něco mám trefit. No něco jsem trefil? No nic mi to nedalo, nebo co? Tady všechno rozházím. Ježíš, ježek. Nějaký přízemní ježek. Je, hele, já něco můžu dělat s tou bednou. Je, počkat. Jsem objevil novou věc. Co je zase tohleto? Jaký nepřátelský motýl, au. Jo, on mě vomdlí. A nic mi neudělá. Já se můžu schovat do bedny. K čemu to je? Je to k něčemu? Třeba mě takhle nemůžou zabít ty nepřátelé. Proč jenhle ten? Čekat. Takticky ze zadu. Musím. Jo. No jo. Útok ze zadu. Osvědčená taktika. Ta funguje. Tohle asi nebude podlaha, že jo? To vzadu to zelený. No počkat. A když to nebude podlaha. Co s tím? Aha. Teď mám něco novýho, ale... Aha. No, tak to nevím, jestli jsem si pomohl. No, ještě tenhle ten motel, ten je jenom omlívací, ten je dobrý. Asi už přeskočím. No, dolů k němu nejdu. No, naštěstí to šlo. Všechny bedny musím... Do prčic. Ještě, že není naváděcí. Si tam chodí sám jen tak v klidu a já ho za to zabiju. Tak. Ne, nebudu poslední bednu zahazovat. Dobrý. Jsem se krásně netrefil. Toho motejla jsem ještě nezabil. Chci vidět, jak to vypadá. No, nevadí. Tak odlítne vždycky. Co jsem to sebral jako obří? Je. Čemu to je? Obří bednu. No jo, ale... Nevím, jestli to tady někde využiju. Já už to nevyužiju. Ani nevím, co to dělá, to nechci zahodit. Počkat, já to nemůžu. Co je? Já musím zpátky. Aha, já to mám asi... Počkat, já vůbec nevím, co mám za misi teďka. Jak to, že mi vůbec... Nebo jsem si to nepřečet? Nejdřív jsem měl bombu řešit. Potom tu s tou kočku, tu jsem nevyřešil, ale... Nevím, asi mám donést tenisák. Co ten tady zkouší, co to je? Kababa Jaga, ve opičí podobě. Já už jsem si to hodil na hlavu kvůli němu. Dobře, chtěl jsi to, tady máš do hlavy tímhle. Ale já nejdu zpátky, že jo? Vypadá jako, že jsem šel nějak... To vypadalo jako, že jdu zpátky, ale teď mi to připadá, že jdu nějak jako horem zpátky. Já nevím, jestli to sebe vůbec mám nosit, jestli to potřebuju vůbec. A radši si to vemu.
A připadají mi tyhle ty bedny lepší teda. Tě hodím rovně rychle a tady s tím se někam trefit, to je růza. He, dostalo ho to. Au, už jsem řval předem a ještě se mi nic nestalo. A na druhou stranu můžu to házet takhle nad sebe. Což s tou bednou udělat nejde. Hele, už to zvednu. Tak, vezmu si to pryč. Tady mi to sebrali mi to samozřejmě, no, co to je? Já. Ježíš, to je jasně nějaký polobos. Nebo úplnej boss. Jasně, tady mi ještě ujede podlaha. Já nemám co po něm házet. Bedna. No, ještě ji hodím blbě. Dejte mi bedínečku. Ježiši. No moc beden tady nemají na to házení teda. Sakra. Ježiš vedle. Naštěstí on teda... neskáče. Jau. No, hodí mě do díry. On si skáče tak jako po svým a nejde po mně, protože kdyby šel po mně, tak já vůbec nemám šanci nikam utíct. Kam to jde hodit na hlavu? To je jednoduchý, vleze do prostřed, hodím mu to na hlavu. A zase počkám. Na tom nic není. Nesmím změnit taktiku. Jak tady začnu vymýšlet něco lepšího, tak to dopadne špatně. Navíc už by mělo být po něm pomalu. Teď mi dali tu bednu nějak rychle. No, je to. Tak 48, život 1. Jo, to nebude to náhodou počet připojení. Možná, jo. Bonus. Tak já nevím, co to je za koberce vůbec. Nějakou hvězdu bych měl asi trefit, když tam lítají. A na čas je to taky. Oho. Zip, něco se děje. Urna faraona chybí. A nemáme žádný stopy. Asi. Zip nám poradí. Monty. Co říká Zip? On mu rozumí, jo? No, on říká, že tlustá kočka a její obránci, nebo co, zamířili do skladu v doku. V docích. Opravdu? Jseš si jistý, Zipe? Dobře, jdeme. Tlustá kočka. Vy měla dávat bacha asi. Je tady úplná tma. Nevidím ani prd. Hej, dveře se zavřely sami. A někdo nám rozsvítil. Nás tady zavřeli a rozsvítili nám. Jo, tohle znám. Vítejte. My malí záchranáři, čekal jsem dlouho na tuhle chvíli. Tlustá kočka, ale tak se určitě nemenoval, jak mu říkali česky, to nevím. Jo, to jsem já, tlustá kočka. Tlustá kočko, ty jsi ukradl urnu faraona. To je pravda. A je plná starodávního zla. Nějakých starých duší. Když je vypustím, ovládnou svět. Nikdy se nedostanete pryč.
když se s tím nedostaneš pryč, tlustá kočko. A co mě zastaví? Jste ve obrovský ledničce, nebo co to je, jo. Budete zmrazený za 3 minuty. On nás zavřel do lednice. Co budeme dělat? Myslím, že vidím něco. Nějaký otvor. Můžeme s ním utíct. Rychle. No, budeme zmražený za 3 minuty, takže to bude na čas. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Nemůžu sbírat bedinky. Ale tady všichni si tady chillujou a já tady mrznu. Já nevím, jak moc mám spěchat. Takže radši spěchám hodně. Jak velká lednička to je. Tady můžu lítat. Taky větráky pode mnou. Aha, mě to zabilo. Tak zase mám 3 minuty, takže asi tolik spěchat nemusím, sakra. Třebu mít furt nabito. To klouže. Tak. Tady, kde nic není, tak tady budu spěchat. Tam, kde něco je, tak tam budu dávat bacha. Tady jsou větráky, tady mě bych v klidu, a tady musí dávat bacha. No, ten je silnej, ten potřebuje 2 rány. Jsem nebyl. To na takovou dálku vidí nějaký otvor, nějakou díru, kudy uteče. No, tak tam ne, takže doprava. No, tady zase větrák. Radši jsem ho nechal za obrazem. No tak hezky jsem se mu vyhnul. Ne, klouže to. No, jasně. No. Ježiši, takhle sám se zabít. Mám ještě připojení. Poslední do prčic. Zrovna v takovém klouzavém levelu. Tak. Rychle nahoru. Tady si zabiju, ani si proskáču těma větrákama. Neproskáču. Proskočím do smrti, no. No to zabilo hned. No, teď jsem to udělal blbě. To prčic. Je hrozný, jak to klouže tohleto. No, ještě tady rostou ty krápníky. Zase chcípnu úplně na tom samém místě, no. Ještě jsem se chtěl vrátit, ale to už se nedá. Určitě spěchám úplně zbytečně, že by to vyšlo, kdybych šel normálně, když jsou tady všude rozházený ty bonusy. Tak se přece musí dát sbírat. No, jako nemusí, no. A je nejhorší, že... Tam je bezpečno dole, ale jak už posunu ten obraz, tak už tam bezpečno není. Ne, jsem to udělal moc brzo. No, nechám ho žít. Tak hodnej jsem na ní. Honem novou bednu, abych měl zbraně. Tady jsem ještě byl a tady mě něco kuchlo. Někde. No, tady jsem tak ještě byl. Tohle mě kuchlo a tady jsem skočil dolů, ne? Nebo něco takového, protože to tady klouže. Je tady už konec, prosím, tady. Jo, tam byla ta díra. No jo. Tak RR mám 1, tak to nebude připojení. Těch už mám 0. Nějaká speciální obrana, kterou neumím hodit. No, bonus, no. Já potřebuji tu zlatou hvězdu určitě. Pojede sem. Skoro. Hele, život jsem trefil. Monty.
Kriky. Tady jsou všude duchové. Tlustá kočka musela odevřít urnu. Aha. Hele. Přicházejí ze skladu. Ten zase tamhle spí, nebo co dělá? On se bojí. Myslíš ten sklad nějaký děsivej? Dejte se dohromady. Nebo dej se dohromady, on se bojí, tak on mu říká, aby se dal dohromady. A ježiš. Už jsem se lekl, že je to hned nějaký boss, to vypadalo zlé. Ale už to není na čas, už se tady můžu zase v klidu vyžírat, nezabije mě to. A na to dokonce můžu vlíct. Jsem úplně všechno zahodit nechtěl. Mám 3 srdíčka, nevím, jestli můžu mít 4, ježiši, cože? Co to je? Obří. To je zfouklá. Já jsem měl asi sejmout tohohle psa. No, vypadá, že tam nic nedělá a pak jde po mně najednou. Teď se vystartuje a jde po mně. Jenže teď už jsem to čekal. Čekat. Ne, nic tam nebylo. Žádný životy. Sejmu. Do prčic. To se mi nelíbí. Aha. Jsem zapomněl, že jim můžu skákat na hlavy. Jsi říkal, jak to přeskočím, pro boha. Tady už je konec, tam vidím děuru. Jdu do díry. Tady na to taky můžu? No jo, můžu. Tady na to ne, že jo? Taky. Aha. A je. Jau, ono mi to spálilo. Já vidím prdlajs. Počkej, tam na to bych měl. Ne, bednu jsem chtěl. Třeba bednu. Ježiš. Když je tma, tak leze duch, nebo co z toho obrazu? A jdu pryč. Vemu si bednu. Ne, tebe nechci, ty pálíš. Nevyleze z toho zase duch. Dokrát vypadá, že ne? On možná nevylez z toho obrazu, jenom se tam náhodou objevil zrovna na tom místě. Ha, díra. Monty, dá mi životnost, půjdu na buse. Nepůjdu, nebo jo? Určitě jo. Ne, nepůjdu, půjdu jenom dál prostě. Ale další díra. Tak teďka půjdu na buse. Pusťte mě tam. Já musím jít nahoru, jo? To proč je tam děura, jsem chtěl do... Ježiš, teďka zase můžu spadnout dolů a zabít se okamžitě. Vystartoval nějak rychle, jsem čekal, že bude chvíli blbnout. A je, co to je? Ten je nějaký velký. Počkat, tam budou asi furt ty díry, ne? Jenom nebudou vidět teďka. Nebo to? To není díra, aha. Mě chce volíznout. Jau. To jsem hezky. Já se netrefím. Škovy zraky. Nepřítel přes půl obrazovky, já se netrefím. No jasně, dělá něco novýho. Kouli. Pojď sem, kouli. On ji nehodil. Dost?
myslel, že na to se vykašlal, co bych tady dělal bez toho. Tak. Ani nemusím skákat. Jau, teď mi hodil na hlavu. To byl hezký nepřítel. A lehkej docela, i když mě zabil. Potřeba bych nějaký životy, nebo nejlíp připojení, sakra. To už se asi nestane. Bonus, hele, tady by se mohl stát život, počkat, tady poletěj z téhle strany. Těsně, ale ne. Něco se děje, to je ta urna. Zavře, je prázdná, že jo. Dokázali jsme to, všechny duchové by měli zmizet brzo. Tlustá kočka. Vy se nikdy nepoučíte? To je tlustá kočka? Pojď sem a postav se nám. Seš kočka nebo myš? Ne tak rychle, rangeri. Pokud se odvážíte se mi postavit, pojďte do zábavného parku. Tlustá kočka, musíme ji zastavit. Počkej, Dale. Vypadá to jako past. Tlustá kočka. Jsi v háji. Jste v háji. To říká ona nám. Já ovládám celý tenhle zábavný park. Nikdy mě nedostanete. No, opravdu? Potřebujete 3 klíče, abyste se dostali do mý ovládací místnosti. A ty jsou všude, všechny jsou skrytý v různých částích parku. Pěknou zábavu. Musíme najít ty klíče. Kam půjdeme nejdřív? Věž? Nebo divoký západ? Nebo... svět z budoucnosti. Dáme si to od začátku. Clock Tower to ne, to zase polezu někam nahoru a budu padat dolů do díry a bude hned konec. Takže dáme si Western. Jsi si jistý? Vlastně. Tak jdeme do Westernu. Takže ještě 3 levely a potom bude finální kočka zřejmě. Ale to je nějaký. Ten střelný prach v těch sudech. Počkej, tamhle nahoře jsou bedny. Vypadají, že jsou úplně k ničemu, jak tam určitě něco bude. No, jenže já jsem si posunul v obráz. A náš starý známej. Tohle si chci vzít. Tak. Jednu bednu si nechám tady na toho. A hodím to přesně úplně jinam. Ne, nechci to. Jdu normálně pryč. Tam je nebezpečná díra. Je ten motýl modrý, je tak ten... takový ten naštvaný nepřítel. Podobně jako byla ta pohádka, už nevím, co to bylo, ale byla tam ta mluvící televize. Edna, myslím. Tak přesně takhle on se tváří. A ježišmarja, to je game over. Jakmile je někde vozejk v dolech, tak to je můj konec. Teď se zase rozjedu a něco mě zabije, že se neskrčím a skončím. A můžu se hýbat. Můžu brzdit, tak pojedu pomalu. Jedu pak normálně a pak můžu ještě rychle. Shooter! Můžu skákat třeba. Ježišmarja, můžu, ale proč? Proč bych z toho skákal asi? Ježiš, já budu muset ještě skákat. No to je konec. To je konečná. Já to zkusím napomalu, takhle nějak. Šutr. Zatím padej přede mnou, že je to dobrý. Já nepotřebuji nic sbírat. Co to je? Uf, tak to bylo krátký naštěstí. Doufám, že už to bylo všechno. Ježiš, Maria, není.
Pomalu. Co je tohle zase? Au. Ono mě to pustilo, já jsem se nedržel řízení. Já myslel, že tam bude furt držet u toho a on se to pustil klidně. Ale ne, jsem byl už skoro na konci. Tak si vemu toho druhýho. Teď už to umím, takže se dostanu krásně. Úplně neřek, ale... A nesmím to uspěchat. Jak to dopadne blbě. Tady toho medaře zabiju. A i když tady ten začátek bych uspěchat mohl. Nenamáchej se. Hezky jsem to vyžral. Jako profík. A měl bych chodit vždycky aspoň s tou jednou bednou. Tady nevím, proč ten exit není třeba po celý tý dílce toho obrazu, ale musím jít do určitý části, která není nijak označená. No, tak teď jsem zjistil, že když je omráčený, tak mi nic nedělá, když se ho dotknu. To je dobrý zjištění. Ježiši, blbá bedna, dvakrát mě trefí, no, tak hezky se mi daří. A pak blbá bedna mi ubere dva. No, teďka bych všechno sbíral a našel aspoň jedno srdíčko. Už se mi určitě nepodaří, už jsem tady dávno na konci, ježiš, já to ještě zahodím. Hele, našel jsem. Teďka nemám bednu. Díra. Tam nahoře to někam vedlo, tam jsem to měl nějak mít možnost vyzbírat. Jsem zapomněl, že to hází. Jsem myslel, že se tím jenom vohání. Au. O mě omráčí a omráčený o mě hodí do díry. Musím být rychlej, musím ho zabít, než začne házet ty blbosti, no, to bych je nesměl vyhazovat na prázdno. Proč začala blikat ta bedna? Já jdu a ona začne blikat. Proč? Chvíli nebliká a pak jo. To je nějaký jako silnější ten hod potom. No, jsem tady zjišťoval, co to znamená, no a takhle to dopadlo. Když bliká. Aha, on ji hodí nějak speciálně, silně. No to mi nikdo neřek. A tady je zase tato past. Naval. Jenže už jsem ztratil životy takhle trapně, ale naučil jsem se novou věc. Že můžu pořádně hodit bednu. Růžový králík. To urychlím. Toho nakecá takových věcí a pak najdu bombu. Ale přestřihnu druhý drát, schválně, co se stane. No ježiš, to je tohle. To je největší problém, že těch... Počkej, já bych to tady mohl rozeběhnout a hodit mu silnější bombu. No jenže já tady nemám místo na rozeběhnutí, no a místo toho jsem spadl dolů. Jsem ho měl zabít normálně a byl by klid. Kam půjdeš? Jsem se mohl rozeběhnout tady na tom delším talíři. To nejde tady se rozebíhat. Zase se zabiju akorát. Radši to dělat nebudu. On mi rozbil tu bednu. Doufám, že mu zase spadne na hlavu. To je dobrý. Teď spadla na hlavu mě, ale to se mi nelíbí. To je nespravedlivý. Já jsem jí dohnal a ona se to vyhodnotilo, jakože mi spadla na hlavu.
To asi nepřežiju, já už mám poslední srdíčko, to je nějaký bláznivý ten králík. Už to si uhne, jasně. Teď mu to spadne ručně, tak. No, automaticky. Ono to zabilo radši za mě, když to viděli. No, k čemu je to RR, to furt nevím, sakra. Počkat. Hvězda doleva, hvězda doprava, ta zlatá. Vyletí hodin. Trefil jsem tu druhou. To je bonus. Život. Takže musím ji nechat vyletět ještě díl a pak to hodit. Chci tu zlatou. Tak dej sem tu bombu, přestříní ten druhej. Tak, modrý. Tentokrát přestříhnu modrý. Jsi si jistý? Jo. Tak jdu na to. No, myslím, že to byla ten správný. Ale? Musela to být falešná bomba. Rychle. No, tu stákočka ukradla urnu. No tak minule mi to bouchlo pod pazourama, ani jsem to nezjistil. No tam sice něco bouchlo, omdlel. A že by to teda něco vyvedlo, se nezdálo. A taky to napsalo, že to bylo správně. Tak jdeme dál. Bacha na ty netopejry. Tyhle ty ryby skáčou málo. Jsou v pohodě. On tomu uhnul a ještě mě nabral. Musím nulu. Tady můžu horem a vyžrat to, tak to vyžeru. Ne. Asi mě tady sejmou. Já bych chtěl vyzkoušet tu hození té bedny silou, jenže... No teďka, no. Jenže to než se s tím rozeběhnu, to trvá dlouho. Bych potřeboval srdíčko. Se asi nedočkám. Počkat. Tady na toho jsem to mohl zkusit, protože ten je nehybnej. Bych si tam udělal místo. Uf, jen tak tak. No, tenhle je hrozný, tenhle ten boss. Kdybych se na něj rozeběh tady a hodil mu tenhle šutr na hlavu. Tady se asi jen tak nerozeběhnu. S ním to ani nejde. Ještě jsem ho zahodil jinam, no aspoň jsem to zkusil. Taky mohl stihnout. Au. Jsem mimo rytmus. Jsem mu to ukrad pod čumákem. A teď jsem mu to neukrad. Ale přežil jsem to. Tak, konečně se synchronizovat. Nedělat blbosti. Tak. Ježiš. Ono mě to smetlo. Tohle je strašný. A přitom je to jednoduchý. To je na tom ještě horší. A tady tu druhou šanci mi ani nedá. Ten druhý útok, prostě ty šutry proletějí dolů. Tam vůbec nezůstanou. Zůstanou až teď. Teď ne. No, to jsem to zase udělal nějak blbě, protože jsem byl zrovna ve vzduchu, když házel. Jsem je tady vepředu, abych nemusel vůbec skákat. Tak. Teďka je mi to jedno. Předu. Tak.
Teď je mi to jedno, ale taky budu vepředu, tím nemůžu nic kazit. Au! Pojď sem. Ne, tak to není dobrý. To není dobrý, tohleto. Nejtěžší boss zatím tohleto. A přitom je to tak jednoduchý. Jen si pojedu tady celý level. Zbytečně mě tady zabijou. Netopejři všude. A i vyleze, že jo. Už ho vidím. Jenže nemá cenu tam házet kostku. Teďka jo. Protože na kraji obrazu ještě hra neregistruje. Já jenom vidím do budoucnosti, ale hra ještě ne. No, jsem se kryl, ale tenhle ten jeho útok speciální. Ještě, že mi došlo to, že bych mohl propadnout dolů a zastavil jsem se. Odpál. Ta bedna se ještě nevyklubala a už mě to zabilo. Takhle to nejde, když hraju jak Karel. Nějak normálně. A je tady takhle blbnou. Počkat. Tady jsem chtěl dělat speciální věc. Tak. Ty se vyklubej. Vyklubej se. Teďka ti hodím na hlavu nabušenou bednu. Tak. A stačila jedna rána. To radši zabiju. Náhodou vzlítnul. No a jsem tady. Ne, tak. Bedna na zem, on jí schodí, přeskočí. Teďka proletí bedna nebo šutr, jak to, že neproletěla. Ale to je moje výhoda. Sakra. Já tu druhou prostě musím přeskakovat, i když se mi to zdá, že to vyjde. Tak, přeskočím. A to bude řešení na všechno. Druhou přeskočit. To je všechno, co potřebuji vědět. Ja! Přeskočit. Hlavně ji nepodlejzat. Nepodlejzat. I když vypadá, že to vyjde, tak ne. On po mně nešel, já jsem do něj dobrovolně skočil. To je úplně nejhorší na tom je, že všechny ty smrti jsou moje vina. To je to nejhorší. Můžu hrát rovnou znova. Je to jednoduchý, já nevím, co s tím dělám. No, co na tom je? No nic. No zase mu skáču do ksichtu, když on vůbec nemá šanci přiletět dolů. Ještě tohle se musím naučit rozlišovat. To už mám vymakaný a teďka ještě musím rozlišit to, když on letí dolů a když neletí. No, to je jednoduchý. Dělat to, co mám. Hotovo. To ale dobrý. Dobrý pocit. Když člověk přijde jak na to. A umírá jenom proto, že dělá blbosti. Tak se naučí to nedělat. A najednou je to v pohodě. No, akorát je milion životů ztracených připojení. Teď chci tu zlatou. Letí doleva, ty poletí doprava. A teď? Teď! To vypadalo jako, že to sejmulo tu předtím. A i když to sejmulo i tu druhou, tak tu už to nevzalo. Podvod? Byl jsem okradenej o hvězdu. Aha, to nebyla podlaha. Proč jsem se rozhodoval? Protože on tam tak dlouho startoval. Jsem si řekl, že ho teda zabiju. Kdyby rovnou vyletěl, tak jsem ho nechal bejt.
To je taky zajímavý, tady ten shooter, nebo co to je, to železo, je tady zatím jediný za celou hru. Tak nic, tak jdu dál. Takrát dlouho tady nebyla bedna. Počkat, já mám ubráno, to bych měl ty bedny brát, ale mě to zdržuje. Já bych radši se dostal tam dál, než tady tohleto opakovat. Tady aspoň si dám bacha a podívám se, kam jsem se to vlastně předtím dostal, protože mi přišlo, že jsem se vracel. A tady je ten tenisák. Teďka půjdu někam nahoru. Hodně nahoru. A zpátky. A tady je nová podlaha a jdu zpátky, ale jinudy, no. Jasně. Tak to je opravdu jenom zbraň, ten tenisák. Taková divná. Co to po mně hází? Tady teda vyzbírám, když je to tady takhle seřazený hezky. No a ty opice se s tím zabíjejí dobře, no. Čepice po mně hází, on jich má nekonečno. Jsem si říkal, že to vypadá jako čepice, ale... by hodil a pak jí měl znovu. Jau! Tady vyhazuju úplně zbytečně. Tak kdybych to věděl, kde co je, tak bych to tady nemusel zbytečně všechno vyhazovat. Teď mi to seberou. A je tady boss, jo, to je ten jednoduchý. Jenom nesmím skákat přesně takhle moc brzo. Doprčit, co se mám sejmout. Tak, a když nebudu skákat moc brzo a ani moc pozdě, tak je to v klidu. Tady teda nabitou bednu nehodím. Protože já když skočím brzo, tak se praštím o konec obrazu a spadnu dolů. A když skočím pozdě, tak on mě dožene. Teď jsem nějak změnil rytmus. Už bych tam chtěl skákat rovnou k té bedně, ale ještě není posunutý obraz, takže musím vždycky počkat ještě. Co dělá? Co to bylo? Ježišmarja. On udělal něco jiného. Tím jsem vůbec nepočítal. Uf. Když si nastavíme nějaký pravidla, tak je snad budeme dodržovat a ne, že to v půlce změní. No, nula, sice nevím, co to je, ale chci toho nejvíc. Bonus. Zlatá hvězda. Letí sem, letí tam. To bylo moc brzo. Tak, tady to odmačkáme. Nejde to třeba startem úplně. Jde? Jo, jsem v lednici, ale ne, to je ta lednice. Tady mě na tom vadí to, že to klouže. Já jdu pryč. Ježiš, on i hlavou mě zabije. Že to klouže a že je to na čas. To je snad ještě horší. I když ten čas asi tady nebude vadit. Tak ten zapad za obraz, takže už jsem mu nemusel dorazit. A hlavně tady blbý to, že já jdu nahoru a díky tomu, že to klouže, tak jsem tady v nebezpečí, že spadnu do díry, kde ještě před chvíli byla podlaha. No, tak teď to bylo na milimetr. Ne, nech mě. Já jdu radši nahoru. No, já musím bednu, no, to zase ztratím okamžitě. Jasně, jasně, spadni mi rovnou na hlavu, to je jediné místo, kam se dá jít a on mi tam vlítne. Sejmul. Ještě, že uhnul.
to najednou rozmyslel nějak. Rychle pryč. Tady nechci bejt. Takže tady se prolítnu. Radši si vemu bednu sebou, to je vždycky bezpečnější. Počkat, ne. Já nechci tady lítat. Ježiši. Stůj. Uf, utek se mu. Ne, zase tady to. Už jsem viděl, že je pozdě. Radši jsem to nechal bejt. Co to dělám, proč jsem nešel rovnou do džoury? Konečně. Jsem pryč z tohohle hroznýho levelu. No, chci zlato. Teď jsem to trefil. Mám to zaznamenaný na videu. Okradli mě. Zase mě okradli. Krásně jsem trefil v obě. Stříbrnou i zlatou. Asi to budu se udělat jinak, třeba v prostředku, aby se tam nekřížili. A když jsem to takhle krásně načasoval teďka, tak teď abych začal úplně znovu. Co kdybych si to tady všechno tentokrát vyzbíral? Nemám bedny. Já jsem se praštil o hlavu. Teda do hlavy o bednu. Já! Ten pes půjde po mně. Já jsem v pasti. Musím jít. Dobrý. No, tebe se nebojím. Mám dvě srdíčka, to jde. Jsem mohl nažavit bednu možná tady na to. Asi takhle blbě tady je. Zabít psa. Už tam číhá. Tak. To je výhoda, že vidím kousek dál za tu hru. Koné nějak... Uf, extra, ale je. Tak tady to bych potřeboval nějak rychle proběhnout, než se tady objeví... Tohle. Naštěstí by to tady mělo být jenom jednou, pokud si dobře pamatuju. Takový probíhací level. Nasála mě džoura. Tak, kde jsem? Koláče. Plná životnost. Pokračuju dál. Sebrali mi bednu. No, teď já se nemůžu, že jo? Musím zase nahoru. Čekat. Jdeš dolů, já jdu nahoru a do ksichtu hezky. Dobrý, tak teď tenhle hezký boss. Ten se mi líbil. Jo, začínáš těmhle speciálkama, jo? Šutry mi sem hoď. Čekat. Ne. On bude házet tohleto. Víš, co jsou to šutry? Dělej. No. Tak. Tak je hodnej. Na, ti to vrátím. Tak jsem hodnej zase já. Ale ne, tohle nedělej. Šutry. Možná tohle to hází, když jsem blízko. Tak já budu daleko radši. Budu tady. To na mě půjde šutrama. Možná, že to taky dokonce bude. Jau.
že by to tak bylo. Může být furt náhoda jenom. O, jsem trefil takhle úplně navíc. Netway. No jo, můj oblíbený boss. Asi musím sežrat hodně těch rr, třeba 100, abych měl to lepší rr. No, teďka bych to vyměřoval znova. Jakmile se objeví, tak hned hodím. Dva životy. Aha, to je dobrý. Už to mám načasovaný, takže tady si budu nabírat dva životy. No, kdybych tohle měl načasovaný od začátku. Bych měl životu, že nevím, co s ním. Jo, takže tady si vybereme. Nemám si vybrat radši něco jiného než s tím vozejkem. Kdo ví, co tam bude ještě horšího potom. Radši si vybereme něco jiného. To z sci-fi. Tak, budoucí svět. Vypadá to celkem dobře. Tím nic hroznýho tady nevidím. Počkat. Abych mohl tentokrát zase všechno vyžrat. Nebo aspoň co nejvíce snažit. Tady nikdo není. To je, už začíná být podezřelý. Tamhle už něco chodí. A něco hází přes level dolů, to se mi nelíbí. Nějaký permoník, ne? Vylez. On se bude asi objevovat tam, kde nejsem. Jdu pryč. To rozbilo o hlavu a nic. No, to je lis, já to viděl moc dobře. Uni. Tam asi nemám padat. To asi mám přeběhnout horem. No. Ještě, že mě to napadlo. No. Tak tady byly dva nepřátelé. Jeden, dvakrát. A tohle byl někdo novej. Už se rozmachoval, že něco vyvede. No to přeskočilo. Já jsem myslel, že zahučí do té díry. Z té chodí jakoby nic. Ne, já jsem to omyle zahodil. Ještě, že šel nahoru. Co je zase tohle za přeskakování? A ještě navíc to tady vypadá jako, že pokračuje ta cesta. A to určitě nepokračuje. Ale ne. On to ještě mění barvu. On to určitě spadne, ne? Nebo něco. To víš, že jo? Odebře se to. No. Cesta, aha. Takže pod tím nic není. Teď hledám tajné věci. Pes na kolečkách. Stačila mu jedna rána. Co dělá? To se nějak rozjel. Tohle byl nějaký naštvaný. Tak si to tady vyzbíjí. Hele. Máme ocelovej kus, to hodím na magnet. Tam je nějaká hvězda. Ne. Ježišmarja, můžu na ten magnet ještě skákat. Život. Hou. A tamhle je pes. No, já nemám bednu. Tak pojď. Ty nejsi naštvaný, sakra. To je horší. Už se naštval. Tak jsem mu pomohl, tomu druhému aspoň. Tak. Tak teď jsem to vyžral dost. A teď je tady boss. Buď hodnej. Ježíš. Jaký motor z něj vypadl.
Čau. To sem. Pak se rozjede. No, dobrý, no, ale... Jako... Aha, to házím taky rovně. Dobře. No, ale... Až to hodí dolů, tak já to hodím nahoru. Já neprohodím ten řetěz. Já musím k němu blíž, to se mi teda ale vůbec nelíbí. To nevypadá bezpečně, au. To teda nevím. Tak tady teda nevím, jak na to. Sakra. To bude problém. Vypadá to zrovna tak hezky, jako že tady mi nic neudělá. A přece nemůžu jít k němu mezi tu kouli a ty pásy a tam to házet. Předpokládám, že mu to mám hodit do hlavy, nebo počkat. On se ne, do pásu ne. Co s tím? To po mně přece nemůžou chtít. Abych chodil za kouli, tam se nedá trefit. Ale tak když se zastaví... To nejde, že tam vecpat tak rychle, to je blbost. No zničit tu kouli, to je taky blbost. Já jsem zakysnul. Sakra. Nebo se rozeběhnout, nažavit ten motor. Taky nejde. Pásy to nejde. Třeba mě ty pásy nezajedou. To jsem ještě neskusil, to musím vyzkoušet. Tak zkusíme, jestli mě zajedou pásy. Zajedou. Bohužel. Tak to teda nevím, jako trefil jsem ho, no, ale... To jsem teda v háji, sakra. Počkat. Ještě mě napadlo něco, že bych jenom tak malinko vyskočil a pod tou koulí ho trefil do té červený kastle. To by ještě mohlo zabrat. Ne, jsem vyskočil moc. To bylo stejně moc, když to zrovna házel dolů. Bouchni si, ať mám čas. Já se tam netrefím. Ani nevím, jestli to jde teda. A měl bych to aspoň mít šanci hodit moc nízko. To je blbost, že takový milimetry by to bylo udělaný. To se mi taky nějak nezdá. Jau. Člověk si tady jenom tak vyskakuje. No teď se mi to zrovna povedlo, on tam pustí tu kouli. Teď se mi to nepovedlo, to bylo moc vysoko. Co se mi nezdá. Teď se mi to povedlo a netrefuje ho to. Já jsem normálně skončil, to nejde podlíst kouli, vyskočit, hodit to tam. A pak zase se vrátit. To přece nemůže nikdo po mně chtít tohle. A navíc mu to nic neudělalo. Já to dělám nějak úplně blbě. Nemám skočit. Já mám možná skočit na tu kouli. Se taky nějak nezdá. Au. Game over. Co mi tam objevilo nebo co nad hlavou. Tak já nevím. Já jsem normálně skončil. Tohle nejde. Já musím trefit toho žabáka, nebo co to je prostě. No, že bych se měl skrčit, to je blbost. Kdyby mě přejel. Já jsem ho trefil, když jsem byl v něm, vyskočil jsem a hodil jsem to. Jenže to mě tam vraždilo.
No, takže opravdu se to musí udělat tak, že musím za tu kouli vyskočit a hodit mu to do ksichtu. Že jdu za kouli, hodím mu to do ksichtu a jdu zpátky, no. Teď mu to hodím maximálně 3x. A je po mně. No. To se nedá přece přežít. No, po třetí už jsem to nedal, no. Musí být nějak úplně jednoduchý, ale jak? Jako horem to nejde. Skočit na kouli nejde. Projít pásama nejde. No, jediný co jde, tak tady za kouli a vyskočit. Počkám, až zastaví. No to hodím do ksichtu. No, ale pak už neuteču. Stav. Já můžu trošku do těch pásů. Dělně nabral moc do těch pásů. Moje dva vyhraný životy jsou v háji. No vidím jediný způsob, jak to udělat. A to za tou koulí, no. Ale nevím, jak to udělat tak, abych to přežil. No si to tady ještě všechno vyžeru, kdybych náhodou to přežil, abych měl velký bonus. Kdybych ho zabil. Tohle ale, no vlastně občas tam něco taky je. Ne, mě nenapadá, co s tím. Tohle tam nechám. Vypni se. Přeběhnu, vyžeru. Proběhnu, jsem tam. Jo, nejsem, on mě to hodí úplně na začátek. To nečekal, ale já vidím, vidím i za roh. Ježiš. Naštěstí to nepadá tak rychle, takže je to celkem úplně v pohodě. A nešlo jít náru? Tam i spodem? Tam byla nějaká cesta. Ale tam ještě jsem neviděl nikdy, že by byly třeba dvě cesty, já jsem si mohl vybrat nějakou. Kde pes, ne? No. Žereme. A tady už znova ten bonus nebude. Bude? Hele. Jak jsem to sakra... Jau! Jo, ono to tam vyleze samo. Já to tady se snažím házet. Já jsem to tam hodil asi moc daleko. Já tam teďka nevyskočím. Ne. Ne, to ne. Do prčic. To tam mám hodit takhle. Aha, no proto. Ne. No tak teď už je to úplně váj. No. No, ještě pes mě tady bude zabíjet. Jsem tady zase. To je mi záhada tohleto. Kdyby tu kouli aspoň taky vytáhl nahoru někdy. Ale krsten řetěz to prostě neprohodím. Já to zkusím ještě jednou, jestli to nebyla nějaká náhoda. Ne, neprohodím to. Musím opravdu za tu kouli. Já nevím. Tak to musím asi hodit, když on zrovna s tím mlátí dolů, abych to rovnou přeskočil.
počkám. Jo, teď jsem na to přišel. A seš mrtvej. To jezdí mu to rychle, ale... Ježiši, tak dělej, za co tě platěj? S tím brejkuje. No. To je ale časovaná věc. Hrozně. Kdyby aspoň nejezdil tak rychle občas. Tam zařadí osmičku, prohrábne a jede. Do prčic, no a jsem to udělal úplně blbě. Netrefil jsem ho a ještě mě zabil. Už byl skoro na pokraji smrti určitě. No. Tak tady už se mi to musí jenom povíst. Nejde dělat nic jiného. Dej mi další motor. To asi nebude motor, to bude kus betonu nebo něco takového, ale vypadá to jako motor. A teď už určitě zhebne. Ještě mě netrefil ani jednou. Ještě ne, jo. Nějakej tuhej. Víš. Neblbni. To furt žije? Co to je? Ani nemá zaplej ten maják. Nebo má? Vypadá, že nesvítí. Nebliká. To už přehání, ne? Vidím, že je natažený na klíček. Au. Už by mu dávno došlo to natažení. No a teď se vzdává. Tak, 64 jsem to vyzbíral. Bude furt málo. Hele, roro. No, tak jsem dostal roro, no. Tak jsem rád, no. Bonus. Dva životy chci. Hned jak se to objeví, jsem říkal. Skoro teda. Hned jak se to objeví a stihnu zareagovat. Dva životy, paráda. Našli jsme klíč. Kam půjdeme dál? Takže ta věž s hodinama. Tak tu jsme ještě neviděli, tak jdu tam. Sice to bude, jak říkám. Spadnu do díry a je po mně, ať mám kolik mám životnosti. No, už je to tady. Tohle jsem někde viděl, tohle to byla Castlevania, ta úplně nejhorší, co jsem hrál, ta první nějaká. Tam bylo takovýhle pozadí. Pak v té dobrý to bylo taky, ale to bylo to nejvošklivější pozadí, co tam bylo, no, v té dobrý. No tady to ani není poznat, že jsou to ozubený kola. Ježíš, co ten tady dělá? Trikář, já jsem tam mohl jít nahoru a nemusím, no. Tak teď jestli budu po tom kole jezdit nebo ne, já si myslím, že ne. Budu, sakra. Ježíš, jak to? Já myslím, že budu jezdit do kola. A ne jenom jednou stranou a konec. Počkal to. Můžu vyprdnout, půjdu nahoru. Tady výtahem. Počkal to, ještě zabiju. A na konci obrazu tak ho nezabiju. Tak a jdu horem, jestli mi to k něčemu bude. Aha, tak to jsem si pomohl. No tak se aspoň tady to nazbírám. Teď už vím, co mám čekat. Nevím, proč tady opakujou ty nepřátelé, to se mi teda vůbec nelíbí, kvůli tenhle ten s těma šroubama. Můžu ho zabít? Ani nevím. A on nevyleze, když já nejdu. No, tenhle ten tam zase vyrábí elektriku. Můžu tam skočit? Můžu. Ježiši. Na tyhle ty kola zase skočit nejde. Já myslím, že jo.
Jak vypadaly? Jo, tamhle jsou trošku světlejší. Jezdící plošina. Se točí ke mně, takže to pojede ke mně. Počkat, tady ještě. Já tam nemusím, aha. Tady je stupínek. Uha. On to jezdí hrozně rychle. Tahle plošina je blbá, já se o ní můžu praštit do hlavy. No a já nemám bednu, no. Co s ním budu dělat tamhle s tím? Já radši uteču. Dobrý. Tak, tady si vemu bednu rozhodně. Teď se mlátím do hlavy, to se mi nelíbí. To půjdu radši horem. Asi vyzbírám. A ježiš, zase tyhle ty... Tak, pevná půda pod nohama. Les. Mám tady pro tebe bednu. Au, on pro mě taky něco měl, no. Jsme si vyměnili dárky. Ne, já jsem nechtěl skákat z té pravé strany, abych se nepraštil do hlavy, jak jsem rovnou se zabil celý, no. Tak jsem ho zamet silnou bednou. A jdu radši pryč. Úplně do hrobu jsem šel radši. Nebudu to tady sbírat. Musím opatrně. No, tak daleko už jsem byl. Strašně rychle se to posouvá. To vozubený kolo. No, to nemůžu zabít takhle. Ale nesmíš být elektrický. Tak. Tak si vám bednu a jdu tam. Vylezu. Ne. Vítaj šrouby. Rychle proskákat. No, když se praštím do hlavy. Tak. Teďka bednu mám. Zabito. Ale tam jsou bedny a pro ně musím, nemůžu tady chodit bez bedny. Jestli potom na konci hry zjistím, že když nesu bednu, tak se mi blbě skáče, tak to bude špatný. Ale vypadá to, že se skáče úplně stejně. Tak rychle, pevná půda. Ne, vidíš, když oni nikdy nevylejzali, když jsem byl na jejich úrovni. Tak, jsem dál. Já chci pryč, já tady nebudu. Co je zase tohle? Pro boha, dejte mi pevnou půdu. Uf, konečně boss. Ježíš, nějaký pštros na vozubeném kolu. Vypadá jednoduše. Au, je po mně. Game over. Ach jo, proč já to říkám? Poslední připojení, jo. A já bych se připojil aspoň k tomu bossovi. Vypadal jednoduše. Nezabiju. Tebe nezabiju. Tak, tentokrát už to sbírat nebudu. Nebudu si to brát. Teda nebudu tam skákat. Když nemám čas. Teď vyleze a zabije mě. Já chci se střelit. Ne, nevyleze. Teďka prostě nevyleze. Až tam polezu, tak vyleze. Ne, tentokrát má smůlu. To za zkratkou. Hodil jsem bednu jinam.
klasika, vemu bednu. Tady to ještě jde, tady to v pohodě. Tak mě. Vylez. Musím nadskočit. Tak, konečně to schytal. Teď já mám ještě pevnou půdu pod nohama, i když skočím trošku, ještě možná bych to přežil. No, je lepší skočit líp a nemusím to řešit. Je. Tak. A tady vlastně hleda, že bych sebral nějaký život. No, docela nepřehledný to pozadí. No, teďka co? Tady o to se praštím. Vypadá to, že ne. Jak to, že mě trefil, když jsem s tím počítal, sakra. Tak, přeskákat. A boss. Přijede, vyhodí kolo. Přejede, já si ho seberu. Hodím ho na něj. Pojede tam bude skákat, aby mě zabil. A možná, kdybych byl úplně u kraje, tak by mě nezabil. Co to dělá? Nějaký novinky? Ježišmarja. Au. No, tak to nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Jau? Dělá úplně něco jiného. Kdybych chodil takhle horem, to by se mi líbilo. Odjede. Musím zjistit, co všechno dělá. Au. Nevím, kam půjde, nevím, kam půjde. Abiju. Nic nedal. O, zázrak. Nějakým zázrakem jsem to přežil. Vyskočí nahoru? Ne. Bojím se všeho. Čekal jsem, že půjde nahoru, ale nevěděl jsem to a byl jsem radši připravený. No, konečně, že je po něm. Takový náhodný věci dělal. Ale jinak byl dobrý. Si na to vysunout židli. Poslední život. P1. No, tak tady bych mohl něco získat ještě. Ne, mi to zase sežrala ta stříbrná. A měl jsem to přesně namířený na tu zlatou. Máme dva klíče. To znamená, že poslední musí být ve westernovém světě. Dobře, jdeme na to. No. Tam skončím zase s tím vozejkem. Ale já jsem tam chcípnul kvůli vlastní blbosti. Takže jestli to nebude úplně tak hrozný, abych to mohl dát. Asi stejně za chvíli úplně umřu. Tak já si to tady aspoň vyžeru. No sakra, to všechno vyházel. A teď si to vyžeru, ale jiným způsobem. Tak. Co tam tady vymýšlí? Já. Tak, jsem ho vyškolil. Ne, už jsem nechtěl zase zahodit tu poslední. Konečně to vyšlo. Ty tady taky nebudeš blbnout. S
co to je za divnou muziku. A je. A je to tady. Radši pojedu pomalu zase, to se mi osvědčilo trošku. Nebudu to sbírat, ne. Počkat, já můžu, dokud tam není shooter, tak můžu jet střední rychlostí. Pak jenom přibrzdím. Jo. Dobrý. No, a teď uvidíme. Musím dát bacha, jak budu na té výhybce speciální. Tady. Do prčic, úplně stejná chyba. On se toho prostě pustí, toho joysticku. A i když na tom zůstanu stát, tak on už je, to, už je puštěný. Jau, jak to, že to na mě šáhlo? Ježišmarja. Radši pojedu pomalu furt. Tak. Co musím honem chytit a honem jet, dobrý. No, jsem nejdál, jako jsem kdy v životě byl. Ježiši. Ani za to hned, daj díru. Co je? Ježíši zase? Proč? Brzdi. Chyť se toho, brzdi. Projeď to, brzdi. Šutr. Díra. A nakonec zjistím, že je to úplně jednoduchý. Ale něco v tom bylo, asi žral jsem to a nevím, co to je. To je tak cukatý, že to je hrozný. Tak. Ježiši, je to pejr. Když tady byl jeden, bude jich tady víc. Blbá bedna. No. Támhle netopír vpravo nahoře, vidím tam raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm jeho pixelů. Jenže ho takhle netrefím, že jo. Teď už bych ho mohl trefit. No, těsně před koncem jsem ztratil srdce. Zase tohle, nějaký karetní maniak. Karta. Na. No. Hází nějak moc? Na. Taky umím. A že bys mi nějakou kartu dal, mě si musí hodit na zem. Když hodí do vzduchu, tak nespadne. Mám vzadní srdíčko, to není dobrý. Hoď to na zem. No. Je, jsem na tom, já jsem to nemohl sebrat. Musí stát u toho a teď tam bude hodinu házet. Jsem skočil nějak moc brzo. Dolů, dolů. No, teď nehází samozřejmě, když potřebuju. Házej. Jsi nečekal, co? Ještě to takhle vrátím. Už jsem doufal, že umře. Ne, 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 neukvapit se. Furt žije. Dělej. Co to je za zvíře, tohleto divný s těma černýma pazourama? No, je po něm. Vypadal nebezpečně, ale nakonec to šlo. Stage clear. Bonus, tak já jdu ještě blíž. Jo, dva životy. Tak, co se děje? Chip. Ta kočka je tady vevnitř. Použijeme klíče. Bz, bz, bz. Zip je použije. Je to odemčeno. Otevřete dveře. Otevři dveře.
Dostali jsme tě, tlustá kočko. Rychlá rota je tady. Hej, ona je pryč, kam šla? Podívejte. Tajnej vchod, jdeme. Buďte opatrný, nebo buď. Tohle může být naše poslední, co, šance? Jdeme na to, rychlá rota. Rescue Rangers bude rychlá rota asi. Co to tady je za lasery zase? Mě tady bude vraždit. Kolik mám životů? Takhle. Dva, jo. Radši na to šahat nebudu. Co je tohle? Je gong. Ne. Jo, to je tenhle. To jsem ještě neviděl házet nikdy. Páka. To mi asi otočí chod toho pásu. Kdybych věděl, jak se zapíná. Zapni to. On to nechce zapnout. Jasný, tref mě. Počkat. Možná se musím skrčit. Jo, jasný. Možná bych to jako nějak nutně potřeboval, tak tady zatím asi ne, ale potom, ježiš, on si vyskočí, když já ho chci přeskočit. Tam se ten laser něco sváří. Si potřebuji nechat nějakou bednu, abych měl takhle na obranu před nějakou šílenou slepicí, nebo co to je. Nevrátí se, doufám už. Můžu tohle proskočit? Můžu. První část je za mnou a ježišmarja, jezdící pásy. A nejlepší, že ty pásy vůbec nejsou jezdící, to na nich přesně vidím, to jenom mění barvy. A dole mě to ugriluje. To nechci. Lítající šílený pták. Ten není moc šílený, tak ta slepice byla šílenější. Tak, cože? To je jiný, nebo? Tady je asi nekonečno, nebo co? Co s tím budu dělat? Mě tady bude otravovat. No. Co s ním? Já si ho ubednu. To nevím, jestli mi pomůže. No, tenhle se točil. Ježíš, já žiju! Já myslel, že mi to zabije úplně. Ježíši Kriste, úplně zkažený život jsem mohl sem být zatím. No a teďka poslední pokus úplně. Musím bednu. Takhle půjdu sem, tady to nejhodím, no a teď jsem to udělal blbě. Wow, on mě vlastně nezabíjí. On lítá těsně nade mnou. Kam to lezu? Jsem zase nekoukal, kam se to točí. Že nekonečný pták. Ale lítá těsně nad hlavou, takže jenom když skáču, tak se ho mám bát. Bude lítat do smrti, nebo co? Bych to vzal radši horem. Je, on něco nese. Jo, to on nese nepřítele. Asi. Jsem to tady zastavil obraz. To je konec, nebo co? Jo. No to není boss. Dá mě nažrat. A jdu dál. Tak aspoň, že tak. Vypadá úplně stejně jako na začátku. Skoro. Já furt nevím, jestli do toho zeleného můžu, radši do toho nelezu. Jaký divný zvuky se tady dějou. Já si teda přepnu, když mě to tady nabádá. Lasery.
Počkat, teď se to točí doprava. Mě ujela ruka, to jsem nechtěl. Tak. No, tohle se točí taky doprava. Proč bych to měl otáčet teda? Když mi to takhle teda vyšlo, tak já nechci. Se mi to líbí víc. Můžu rychlejš projít. Tak. Hof. Nedávejte mi sem žádný nepřátelé. Jo, tenhle je hodnej ten pes. Se jenom naštve a odjede. Toho mi sem klidně dávejte. Ale nekonečný pták byl horší. Jsem na konci. Vím, že tady bude určitě závěrečná tlustá kočka. Já mám 0 životů. Nebude. Já se k ní ani nedostanu. Tak na to koukám. Ježiši, co to je? To určitě zabít nejde. Jasně, náhodná koule tady bude lítat. Jsou normální. Počkat, jednou to zaletí sem. Po druhý zpátky. Jednou sem. Po druhý zpátky. No se to ještě otáčí, jasně. Au. Co to je za blbýho nepřítele? Ani vypadalo, že to nejde ani zabít. Já jsem se teda netrefil, no. Ale ne. Už jsem byl v posledním. Já to zkusím ještě jednou. Si čipá zase prvního. Zkusím to ještě jednou. Zkusím to proběhnout rychlejš a nazbírat hodně životů v těch bonusech. Mám takový tušení, že bych to mohl dohrát. Počkat. Ale já asi nazbírám rovnou i hodně věcí. Já nevím, jestli to má smysl, jako když se tady podívám. Dostanu tam to speciální, ale k ničemu mi to není, se mi zdá. Tak jestli se tím mám zdržovat, já se tím asi nebudu zdržovat. Možná mi to dá 10 životů, ale... Kdybych tady byl o hodinu díl. Třeba to stejně ani tak nedohraju. Takže já to jemu spíš takovou rychlovkou. Ty parchante s vidličkou! Ale já jsem myslel jako rychlovkou to dohrát, ne umřít. Mám zase poslední srdce. Au. Bedna. Zabila mě bedna. Ne, tak to ne. To neberu, tohleto. Nemůžu to nějak restartnout. Zapte mě. Zap mě. Potřebuji to dát znova a tentokrát na ostro. Musím počítat s těmahle chodícíma bednama. Tak. Game over. Nechci se připojit. Taky musím vyzkoušet tuhle volbu, tak. A teďka. Takže bacha na chodící bedny. Mít s sebou vždycky bednu. Bacha na vidličkáře. Tak, teď mu to nevyšlo. No, je problém v tom, že když já ty bedny neberu, tak pak do nich narazím, když je to ta falešná bedna. Teď nebudeš blbnout. Znává bacha, ta bedna je přece barevně odlišená. Bo není. Já ho netrefím. No. Jdeme dál. Tamhle nahoře je ta bedna. Jo. Má jiný prkna. Protože normální bedna... Počkat, ta nahoře teďka vypadá jako já, když ji držím, tuhletu. Ale tahle na zemi vypadá... Ta má světlý prkna. Tamhle ta má tmavý. No jo. Aha. Musí dohorem, no. To koč si jde. Tady je taky špatná bedna.
už mě nenachytají. Doufám. Když na to budu dávat pozor teda. Tady je špatná, už jsem ji viděl. A už jsem chtěl právě utíct. A zase mě to takhle zmasí, ale jedno srdíčko nevadí. To ještě v limitu. Sakra, kolik jich tady je? Tamhle je život. A jak se tam mám asi dostat? Dva životy teda. Teď už se tam asi nedostanu, možná po těch špuntech. Ale i kdybych byl tady na tom špuntu, tak tam přece nemůžu životě. Tam nepřeskočím. Tam musí být nějaký skrytý plošinky. A kdybych byl tady nahoře na špuntu, skočím, tak dopadnu sem. A ta plošina je tamhle. Hele, já můžu házet nahoru, nemůžu to sebrat takhle. Nemůžu. Co já tady ještě neobjevím novýho? Dolů? Dolů nemůžu. A šikmo? Já můžu i šikmo. Hele. To vysvětluje možná ten toho bose s tou bourací koulí, že bych to tam házel šikmo a nemusel skákat. To by bylo jednodušší. Aha. Tak to znamená, že teďka mám jednodušší hru, protože já jsem myslel, že můžu házet jenom dopředu. Takže jsem mu hodil tuhle nabitou bednu, když jsem ji neměl nabitou. Jsem se tam přece nemohl rozeběhnout na takovém kousku. Jo takhle, já se můžu rozeběhnout a když změním cestu, tak ona je furt nabitá, když furt běžím. Mhm. To bych se mohl takhle možná rozeběhnout. Nemohl, škoda. No tohle mohli udělat, ale plynule. Tak, nakrm mě. Já mám plno. Tak ani nemusím. No, tenhle ten šílený králík. To je docela ukecaný a má to docela jako příběh jako v té pohádce. Příběh typu seberte bombu a tak, jenom a nic dál. Ale někdy je to docela ukecaný. Tak mi doufám zase pomůže, že mu to spadne na hlavu automaticky. Vůbec nevím, jestli on chodí úplně nahoru. Chodí. Jau, nech toho. No co to mám dělat? Kdyby mě to aspoň neodsouvalo furt. Ztracený životec. Jak tady na začátku může být tak těžký boss a potom takový jednoduchý? Já jsem to rošláp! Jak to, že jsem vomdlel z toho, že jsem spadnul na bednu? Ze zhora. Dva životy mrtví. Pane bože, z prvního bose. Ještě to hodím mimo. Jasně. Nebo že bych tady počkal, až mu napadají ty bedny sami na hlavu a měl bych klid, ne? To by jaký šlo. Hele, už mu spadla na hlavu. Mě zachránil, jinak by spadla na hlavu mě. Ježíš, co děláš? Tak to nevím, já budu mít asi největší problém s prvním bosem. Jak tak na to koukám. Hele, bum, hehehehe. Hehe, zase. Tu už mu spadly tři bedny sami od sebe na hlavu. Čtyři. On se zabije sám. Au. No, jasně. Já se nedostanu už ani z prvního. Ne, žádný takový. Žádný připojování do prvního, protože se zbláznili, ne. Teda ne. Tak to jsem nečekal, teda. Ono by to bylo dost těžký, i kdyby mě neposouvala ta voda, ještě když mě posouvá. No ale zjistil jsem nový věci, že jo. Se dají házet bedny všelijak.
Takže o toto bude jednodušší už. To bylo odvážný trošku. Aspoň se můžu pokusit nějak dostat k těm dvou životům. On tady vyskočí, že jo, jasně. Ještě musím zjistit, kde to bylo. Bylo to někde nahoře, takže musím dát bacha, ale to bude ještě dál až. Tak si to nech. Ten život. Chtěl jsem tě ho zbavit. Musím ze zadu, tak. Pojď. Na žavenou bombu jsem upustil. Mě ujela noha. Mě to trefil do hlavy, do prčic. A možná na ten špunt skočím a on vystřelí nahoru, protože je to nějaká sodovka. Já to chci zkusit. Já se musím zabít. Jsem na to zvědavý. Ten špunt zašlapával a potom, když ho zašlápnu úplně, tak teprve potom vystřelí. To mi moc nepomohlo, no. To bych se mi to muselo povíst všude tady. Potom bych tam... Takže by mě to nějak extra odstřelilo, se říct nedá. No. Tak mám bytečně zkažený život. Ale nevadí. Zkoušet už to nebudu, protože to přijde mi to dost těžký. Čekal, že mě to vystřelí 10 metrů za obraz. Pak budu padat. A ten další špunt. Takže to by ještě šlo, ale tohleto... To už vypadá hůř. No, jsem zvědavý, jak dopadnu toho bosse. Jsem nikde v bezpečí. Musím nějak chaoticky, jako na začátku se mi to dařilo. Se předveďte. Jedna D, spadne mu na hlavu, tak se mi to líbí. Půjdu sem. Čekat, to bych si mohl vzít. Budu zdržovat tady nahoře. Au, to nebylo dobrý. Aha, nech mě, au, prober se pro boha. Bedna, na hlavu. To prčic, a je po bedně. Tady je i dost málo času na to tu bednu sebrat. Buď mi může spadnout na hlavu a omráčit mě. Nebo spadnout úplně pryč. Sakra. Jsem měl zrovna nažavenou bednu. Tady se dá nažavit. Tak, hezky jsem ho zamet. Možná jde zamíst. To je asi blbost, že by šel zamíst jednou ránou nažavenou. No. Teď musím vybrat takhle blíž. Jo, dva životy. Takže jsem to napravil trošku. Jdeme na to. Třeba mi to předtím, když jsem vybral ten špatnej. Mi to třeba vzalo život, jsem si nevšiml.
fake bomba, tak... Takže první problém byla bomba, to byl jenom takový začátek, a druhý problém je s tou urnou, celá ta hra se okolo toho točí. Tak, tady by neměl být žádný extra velký problém. Zastavil těsně, ježiš. On to otočí samozřejmě na druhou stranu. Věřil tomu, že poletí furt tam, kam má. Tak. No prčic. Jsem ho tak vyděsil, jsem už tak zkušený hráč, že se mě ty nepřátelé bojí. On ho vykryl. No. No a co teď? Ne. Zajímal jsem ho. Já jsem tak dlouho přemýšlel, jestli na tu rybu házet bednu nebo ne, až mi utekla. Sejmu to. Já tě vidím. Když jsem měl nabitou bednu. Uf. Vůbec nepoužívám to střílení nahoru dolů. Ale zatím to není úplně potřeba. Spíš jsem zvědavý u toho bose. No ježiš. Jo, tenhle ale je ten nejtaktičtější boss. Já doufám, že tady zase nebudu muset ztratit 150 životů, než se to naučím. Ježiš, no nic, to má menší chyba, je sakra, už nesmím ani jedno zranění dostat, jinak je po mně. To se mi určitě nepovede. No, přitom je to jednoduchý. No. Sakra. To nějak rychle rozjelo, co to mělo být? Tam nebyla ani prodleva. Bruslí dvakrát za sebou, jo, se mi nějak nezdá. Jsem nějak narušil systém. Už ale cítím, že je na pokraji smrti. No, cítím dobře. Tak, na poprvý, jo. Nebo mě jednou zabil? Ani nevím. Už. Tak, zase spíš takhle ke středu. A dva životy, tak se mi to líbí. Podíváme se. Pět životů, pěkně. Modrý motýl. Ale ne. Máme asi tuhle tu železnou věc, která není jednou ve hře, jak jsem si myslel, ale dvakrát. Když nemám sebou bednu, tak se cítím nesvůj. Tak vezmu to zrychleně, dokud to jde. Ne. Já se tady bojím už všeho, i beden, i jestli náhodou z nich něco nevyleze. Modrý motýl. Necháme ho bejt. Vemu si tenisák. Jdu do jiný úrovně, abych se mohl vrátit. Tady zabiju pár opic. To nebyla opice. Au. Počká, to jsem ho mohl zabít vlastně. Šiši. Tak vlastně nevím, k čemu ten tenis. Jo, ještě může být mít výhodu tu. Au. Já můžu udělat tohle. Já, co mu tam nechal?
Může mít výhodu tu, že on se mi vrací, zatímco bednu zahodím a ona už se mi nevrátí. Ani zabít nemusím, když ho podejdu, protože on se neotočí. A tohle je rychlejší, než ho zabíjet tím tenisákem. Jo, takže tady to je v pohodě, to je jenom takový zdlouhavý. Kdybych tady nažhavil bednu, tak by to bylo možná rychlejší. Takže jak tady nažavit bednu? Takhle. No, ale pak se s ní ještě trefit, to nejde. Já se tady trefuju díky tomu, že se skrčím. No, nažavit bednu a ještě se skrčit, to nejde. No, zase dělá podvody. Už hned takhle na začátku. No. Nech mě. Potřebuji se dostat nahoru, tak. Teď je tam dole bedna. Budu půl hodiny běhat na sucho. Já můžu i na tu věc. Si stoupnu na to světlo. Hele, bedna. Vůbec ani neviděl už. Už nevidím ani bednu. A když ji mám, tak ji hodím jinám. Musím zajet do starých kolejí. No. Už to zase půjde. Řekl bych, že bude stačit poslední rána. Bych to tak odhadoval. Skoč si do prostřed a tady máš dárek. Cože? Tak teďka. Doprostřed, končíš. Tak. A je to. Chci dva životy. Ne, teď tam letěla ta stříbrná. Teďka to budu dělat. Do, proč nic vedle? Já myslel, že lítají oni všichni stejně a oni nelítají. Ona je to tam různě načasovaný, takže někdy ta stříbrná mi může vlít do cesty, ať jsem kde jsem. No, tak to jsem to měl nechat, jak jsem to měl načasovaný na začátku, jenom to házet jindy. No. Dva životy, sakra, to je velká ztráta. Ježíš, teď jsem zase v té lednici. Můj nenáviděný level. Tady asi umřu párkrát. Ale když to můžu odmáčknout startem, ne? Tak co tady dělám? Tady se vyjede hned někdo, tamhle už vyjíždí. Tak jsem to hodil na uvítanou do ksichtu. Počkat, asi tady nabiju bednu. Nabito. Hodím, tak hned ho to smetlo. Taky. Jsem mě hodil nabitou, ani jsem nechtěl. Rychle pryč, pryč z tohohle levelu. Když se proletím. Tady si jenom bednu. Zmrazím ho trošku, dodělám ho. Musí další jadu. Ono taky, když člověk tady zastavuje, tak potom se na něj aplikuje to klouzání. Ale když pořád jdu a skáču, tak to vlastně vůbec nejde poznat, že by to klouzalo. A je to tady, ale tentokrát to vyřeším. Tak, tady jsem vždycky umíral, tentokrát to bude jinak. A za poloviční čas jsem to zvládl a ještě bez ztráty života. 5 životů, no. Tak jsem mít 7. Škoda, škoda. Tak teď. Ó. Teď mám 7. Mohl jsem mít 9. Přeskočíme. Duchové. No, to není moc těžký, ten level. Trvá trošku díl.
Ježiši, není to moc těžký, ale občas to taky potrápí. Nedovoluj si, nebo tě zhasnu. Tvému radši po těch světlech. Aspoň, že z těch beden nemůže vypadnout nic negativního, co by mě ublížilo, že to můžu už beztrestně sbírat. No, tady bude ten speciální duch, jeden. V celé hře. Možná, jestli to nepřeběhnu teďka. Tady asi, ne. Hele, nebo to bude až pak. A myslím, že to bude teď. Dostanu najíst a já nepotřebuju. Životy bys mě mohl doníst. Takový, jsi tak dobrý, že nepotřebuješ jídlo, tak ti dám životy. No, tak to bylo moc namachrovaný na toho psa. Tak. Musel jsem trošku vyčkat. A můj oblíbený boss. Budu tady vzadu, hoď mi koule. Ale ono to opravdu tak bude. A já jsem mu ji chtěl vrátit, on zmizel. Něco si ztratil. Jau! To je parchant. Já to s ním myslím dobře a on na mě takhle. No, tak to asi nebude ono. Bude asi náhodně dělat, jestli koule nebo tohle. Ježiš, nezdržuj, prosím tě. Koule. Víš, co to je koule? Asi neví. Takhle tady budu do zítra. No, konečně. Tak. Už zase tady kouzlí. Házej kouly. No, tak, hezky jsem v bezpečí teďka. On nedolít až dolů, druhá koule na zmar. Ach, já to je škoda. Tak já mu je budu házet, a stejně jich nemůžu hodit víc, tak si mám počkat a hotovo. Zkoušet to, mu to házet dozad. Můžu jinak žhavit, asi ne. Tak, a to bude poslední určitě. Nebude. No, ještě tady bude zdržovat. Jau, ještě mě trefí. A ještě mě snad zabije, ne. To snad nebude zkoušet. Bude, on to zkouší. Ježíš, on ještě žije, co to má znamenat? Už se začínám bát. Uf. Sedm životů, dobrý. Tak, jdeme dál. Tady si chci vystřelit další dva. Ne, teď bych hodil stříbrnou. Tak, pěkně. Přeskočíme příběh. Nejde přeskočit. Jak to, že teď to nejde? Nejde. Musím to odmačkat maximálně. Startem to přece vždycky šlo. Asi teď teprve. No teď to taky nejde. No, protože tady mám ty volby vlastně. A možná proto. No, takže co se mi líbilo nejvíc. No, to jemu postupně, že jo, ne, to jedno už. Vlastně nejlehčí byl ten western asi. Ten vozík byl zajímavý nakonec. Když člověk ví jak na to, to bylo v pohodě.
Ježiš, tyhle ty šroubáci, ty nemám rád. Nechám ho tam žít. Tak, tady je špatný to, že můžu padat dolů, kde byla původně zem. Kruci, to mi nevyšlo. Jo, tohle to znám, tady jsem si vždycky sbíral tu bednu. Pryč. Tenhle se blbě trefuje. Tak, jak to? Sakra, konečně mi to vyšlo. Stejně mi to sejme. Ne, tam nejdu. Čím rychlejš půjdu pryč, tím méně životů ztratím. Takhle to přelítnu. Je to. Ježiš, tady bude tenhle ten BC Quest for Tires. Taková trošku, no je mu podobnej. Týřená tady. 800. Pro člověk na kole. Jinak se to jmenuje. Teda, tak se to nemenuje, tak se tomu říká občas někdo. Já tomu tak říkám. Tohle nevypadá jako pro člověk na kole. Ale je to tomu dost podobný. Archant už uhnul dvěma. Kdyby to šlo nabít, tak by viděl. Tady bych takhle skočil a dozad mu to zapích. Chtěl zdrhnout, ale má smůlu. Tak, ten se mi taky líbil. Teď zrovna nevyváděl, ale takový zajímavý. Tak, dejte mi další životy. Teď ne. Teď jo. Pozdě, jenže mě tam vyděsila ta dole letící. Jsem čekal kvůli tomu moc dlouho. Tak, jdu do westernu. To na rychlovku. Ale bez bedny nejdu. To teda ne. Akorát ta muzika, já ji mám sice potichu, ale i tak mi připadá nějaká jako dost šílená tato. Možná z toho slyším jenom ty výrazné zvuky, ale nevím. Tak, hlavně tady to nezblbnout. Čas zabrzdit a včas se chytit joysticku. No třeba kdybych jel na plný plyn dopředu, tak to podjedu ten shooter taky, jo, a budu tam v tom cíli dávno dřív, ale nechci to riskovat. Tak, takže tohle je úplně v klidu. Teď to bude horší, jak tam jsou ty kejvací věci. Tak, ale vlastně taky asi v klidu. Co musím chytit? No. To je přesně to, já se nedržím volantu a pro mě to odpinkne. Ta kejvací věc. Tak, tohle byl asi nejtěžší úsek, bych řekl. Dejte mi bednu. Nejsem já, když nemám bednu. Doprčic! A přesně to ale vím, co se stane, ale asi nestínu rychle zareagovat, nebo nevím. Uf. Žiju.
Zkoušej na mě nic, tady bude ještě jeden, ne? No. Tak. Kartář. Na, vracím ti to, něco ti upadlo. Hele, to hází dál, on to neumí házet blíž. Já. Jsem tak hodnej, že mu vracím věci. Takže když budu pod ním, tak mi nic neudělá. Aspoň by mohl se chvíli zmrazit, když ho trefím, tak přestat házet třeba. A on hází klidně dál, jak mu to úplně jedno. Jau, jak to? Jau? To nebylo dobrý. Já jsem totiž nahoře uklous. No. Ani ta karta tady nezůstala na zemi. Tak to není dobrý. To hází tak nějak... O, trefil jsem ho. To jsem přesně čekal, že nemám dělat. A teď musí se vyzkoušet všechno. Tak teďka mě trefí už jednou, tak to je jednoduchý. Zvládne každej. A ještě to bude natahovat, abych vyšel ze cviku. Dobrý, no. Takže minus dvě karty zbytečně. Ty prďolo, jeden. Na. Nechceš to hodit na zem třeba? To je taky dost. Neukvapit se! Furt žije. Já mám furt jedno srdíčko. Furt žije. Nepůjdu k němu úplně. Je to sice dobrý, aby tu kartu položil. Je to dobrý, abych umřel. Tak. Trošku mi zavařil. 6 životů, potřebuji trefit bonus. Teďka. Jsem trefil tu nejmenší, ta mi to zase zablokovala. Jinak bych to měl. Sakra. Tak máme dva klíče. Takže jdeme do sci-fi. Do budoucnosti teda. Tady je málo nepřátel. Až bych řekl, že jste tady zapomněli úplně jako dodat. Tak ty když jsou takhle blízko, tak si je vyberu, ale jinak je nezbírám. Tak první část je za mnou. Či zabiju, ten je divnej. Radši nechám bej, ten je divnej. Padající plošinky. Uf, to jsem si dovolil moc počkat. Tady jsem říkal, co kdybych šel spodem. Já to zkusím. Tak. To je jiná cesta. Já nevím, co se stalo tam, když jsem šel. Třeba jsem nedostal tady koláče. Ale já jsem měl stejně plný životy. Ale to jsou ty psy, takže to je v pohodě. Těch se nebojím. Když mám bednu... A hele. A teďka chci milion životů. Je to takhle? Počkat. To hodím nahoru. Tak. Jenže tady to přeskočí, to je to nejhorší. Jeden život, aha, já myslel, že dva. Toto jsem myslel moc.
No, lepší než nic. Au. Trošku mě to kuchlo, ale musím se pokochat. 7 životů. To je moje norma, tak když to mám, tak jsem spokojený. No a teď se ukáže pravda. Házení šikmo. Teď jsem už chytřejší, ty. Zelená opice, nebo co to je? He, jasně. No tak teď je to hračka. Mě přejel. Se ani nestihl všimnout. Zase nesmím úplně takhle blbnout. To nebude úplně nejjednodušší. Ale furt to bude jednodušší, než jsem to dělal. Dopadně to je stejně zajímavý, že člověk nejdřív vymyslí tu mnohem těžší taktiku. No já jsem zase nevěděl, že se to dá začítnout. Kdybych to věděl, tak by to bylo asi jasný. Tak dělej, prosím tě, kdo tě tady platí za to, abys tady jezdil? Jsi placený, aby si ničil. Ono se to nepřehání. No. Ještě jednu. A jdeš. Hezky, jsem to tipnul správně. Tak. 7 životů, tak se mi to líbí. Tak bych prosil další 2. Dobře. Takže máme 9. 9 životů. Teď by mě zajímalo, kdybych získal ještě další, jestli bych měl 10, anebo se to zastaví na 9. Už se asi nedozvím. Každopádně. Teďka jdu po kočce. Teď jsou ty pásy. Tohle nevím, proč bych měl otáčet. To se mi úplně jako k ničemu není. To je asi, abych se to naučil jenom. Je to tady nebezpečný, že nemůžu, že mi to hodí hodně dopředu do nějakého nepřítele. To je tenhle ten skokan. Skáče místo, aby spadnul. Šílená slepice. Rychle pryč. No a tady to začne. Se točí proti mně. To je pohoda. Dokud mě tady nic neotravuje. Nekonečný pták. Už víme, že mi nešáhne na hlavu. Tady bych se neměl skrčovat. Musím naspátek. Oprčic. No. Takže dvakrát mě kuchli. Potřeboval bych srdíčko. Dobře. Je tady. Zrovna, akorát to vyšlo. Asi s tím počítali, že se to stane, tohleto. Já už chci pryč. Tak. Jo, takže tady mě nakrměj. Jo, tohle jsem říkal, že chci otočit, jo. Počkat, bednu si vemu. Tak. Vemu si taky vemu. Počkat. Co to točí blbě? Takhle to chci. To otáčí oboje, aha. No, jsem to mohl proběhnout, nemusel jsem tady teďka čekat. Dobrý. Tady. Stejně na mě vybafne, tady už nevím. Pes. Sice naštvaný, ale jede jenom rovně. A ježišmarja, to je tohle. No, nejde to zničit. Tak já nevím, co to má znamenat tohleto. To mám proběhnout takticky, nebo co to po mně tady chtějí?
Zničit to nejde. Ještě zkusím zničit tohle. To radši nebudu zkoušet zničit. Já to prostě proběhnu. Já jak se tady zdržu a něco zkouším, tak je po mně. Doufám, že tady nebude třetí. Samozřejmě, že bude. Čtvrtý, jasně. Jsou normální. To nejde. Tak to musím nějak zničit. Ježíš, zase nějaká věc, o který nevím, co se tady... Hodně Benen je tady. Ne, to prostě nejde zničit. Neříkejte, že jde. Abych to mohl trfit jako nahoru. Tak já se tady musím podívat, kam ono to nikdy nelítá. Tamhle do ty díry to lítá. Za ty bedny to nikdy nelítá. Za bedny. No jenže když já to posunu, tak už to tam lítá. No a teď jsem zabitej. Už je to zatím. Žádnou životnost mi to nedalo. Počkat, já se možná mám schovat do bedny. Aha, to mě nenapadlo. No jasně. Tak no. To bylo těsný. Jdi pryč. Ona tady bude teďka jezdit furt, dokud nevyjede z obrazu. Nachytat. Co to je? Co to dělá? Mě to tady bude vraždit? A je to ucpaný bednou? Pryč. Uf. Zajímavý level teda. Hele, jdu. Máš to. No ty to ještě nemáš, tak teď. Abych to mohl házet, tady bude určitě dale. Ne, dan. Dan, jo. Něco tam bylo, asi životnost. Jau. Dan g. To bude asi danger. Danger kočka. No jo. Jasný. A teďka mi dali žrádlo a je tady tlustá kočka. Vítejte. Čekal asi kočičák. Čekal jsem dlouho. Nikdy se odsaď nedostaneš, tlustá kočko. Jsi obklíčená. Nikdy mě neporazíte. Rychlá roto. Asi. Mám ultimátní zbraň. Tlustokočičí robot. Neslyšel jsi něco? Bacha všichni. Něco se děje. Kočičí robot. Tlustokočičí robot. Zářivky. Vypli. Hasli už zase. Masakra. Ten je hezký. Kočičáku, co budeš dělat? Dupeš. Dobrý. Odvírá žubu. Aha, on asi neuměl odstartovat. Taky pokébal, to hodilo sem. Je. Jsem měl asi sebrat tu kouli. No jo. 3, 2, 1. Jo, kleplo ho to trošku. Co to je?
Aha, dobrý. Zatím pohoda. Teď on půjde jinam. No, to spadlo málem na hlavu. Nevím, jestli jsem měl být tady vzadu nebo ne. Předu to vypadá nebezpečně, jsem ho nic nedělal. No, dej sem hlavu. Tak. Neznám, teď hodí tohleto. Tak, takhle by to mohlo jít. Neskoušej na mě nic novýho, hlavně. On zkouší něco novýho. Zase nějaký šrouby. Jo, to padá z něj? Asi. To nebyl útok. Možná. Doufám. Už se rozkládá. Já jsem se netrefil. No. To je nějaký rychlejší vohinky. Ježiš. Ale vypadá to, že už je nějaký naprasklej. Že už z něj vylítaly součástky. Jenže já jsem taky naprasklej. Na mě jednou šlápne po mně. Přitom už mi to tak jde. Jak to, že mu to nic neudělalo? Kočičák na mě šách. A všechno znova. Kolik mám životů? 5? Nevím, no. Ještě moc jistý v tom útoku nejsem. No, teďka má břicho celý, nebo krunýř. Tím jsem mu rozšrouboval. On chtěl odstartovat, nějak mu to chcíplo. Tak spadnul dolů. Tak startuje po druhý teďka. No, už mu to vyjde. Ztratí bombu, ale... No, to bouchne za 3 sekundy. Mu to neubralo. Já mu to házím nějak blbě. Teď se mohu být před ním asi. A teďka jsem mu trefil tu kouli místo ruky. A zablikala. Tak já nevím. No prostě tohle budu dělat dokola. Snažit se vyhnout, aby mě to netrefil ničím. Jo, takže tím no trefím. Jak to, že útočí po druhý? Musím být ve střehu. Tak tamhle ještě nebyl, teď bude otočený všechno. Dobře. Vypadá, že ruku nemá, hele. To by bylo dobrý. To nebyla, to se mi nelíbilo. Počkat, ne, potřebuji sem. A už ji zase má. Ale dostal zásah. Teďka bude dělat zase ty útoky svoje slavný. Já jsem taky dostal zásah. Už do mě stačí jeden a zase celý znova. A už jsem ho rozmontoval zase. To je škoda, sakra. Že se ty životy nenapojujou. Koru takhle pomalýho bose. Tak udělá pár chyb a je to. Tak dělej, my už víme, že ti to nestartuje. Musím načasovat tak tu bombu, aby měla nula, když je tam, kde to má bouchnout. No, zablikala mu tamhle ta koule, no. Úplně nechci, já chci, aby mu blikalo břicho. Možná, asi. Já vlastně nevím. Jako kdyby se mu zničila ta ruka, by to bylo dobrý. Už mě se ubral, no. Zase ten útok rukou. No, teď já budu bezbranej. Thank you.
mě vždycky zabije tou rukou. Kdybych ale byl vpravo, to musím vyzkoušet. Co on by udělal? Teď to zkusím. Mám stejně poslední. Aha, on je rošlápne. No, takže teďka ho zabiju. A ten kočičák bojovat nebude. Ten opravdovej. Buď bude bojovat ještě po něm, což asi neuvidíme, a nebo uteče. No, nevím, jestli mu to něco udělalo. Nevím, proč tady má urvanou tu ruku. No, teď to bylo dobrý. Takhle tady na tu stranu by mohl pořád takhle líst. Pojď, ještě tady na tu. No, to není úplně ono, ale... Prčic. Ale taky dobrý. Tady jsem, pojď sem. To je pako. Dva, jedna. No. Trefil jsem mu ruku. A ještě mě trefil ohněm. To je špatný. Jo, teď je na správném místě. Tam ho chci mít. Možná nemusím ani skákat, stačí to jenom takhle hodit. Ono to trefí. Jenom ve správný čas, to musím taky zkusit. No, stačí jenom hodit, no tak dobrý. O to mám jednodušší teďka. I když trefoval jsem ty jeho ruce, to taky nebylo špatný. Teď to bude blbý, já se trefím. Nevím vůbec, co se stalo s tou bombou. Si to můžu zopakovat teďka. Měl jsem to připravený, že bude útočit rukou, že budu utíkat, a stejně mi to nevyšlo. Já už ho nerozmontuju. Mi to mohlo jít. Vždyť tam byla jednička do prčic, takhle bezbranej byl zrovna. Ještě jdi doleva, buď hodnej kocour. To je parchant. Já to přežil. Ale ztratil jsem tu bombu. On na ní neházal blesky dole. Doleva jdi, hodnej. Teď tě zabiju. Tě rozmontuju. Tak. Jindáme šrouby a už mu to prdlo. Jdi doleva. Trochu spolupracuj, no. Dva, jedna. Dobrý, zásah. Sice takový skoro už ne. A ještě jdi doleva. Já tě chci rozmontovat ještě trošku víc. Ježišmarja. Nic. Bohinky vypadají nebezpečně a taky, že jsou, ale lepší než ruka. Ale ne, taková škoda. Ještě nalevo jednou, když se mi to nepovedlo. No, dobře. Hodnej kočičák. Tak, a nic jo, tak ještě jednou. Ne. Nebude spolupracovat a nebude. Ale trefil jsem ho. Trošku mě znervozňuje to, že mám poslední srdíčko. Jo, dobrý. Je vlevo. Ty vado, furt nic.
To je tím, že jsem ho dvakrát netrefil úplně trapně. Tak teď mě dodělá. Já jsem ho rozmontoval. Zase další část. Co je? Já ho dal? Jsem mu jenom povolil krunýř a nic jinýho. 99 do. Tři životy mi zbyly. Ne. Se bude ještě něco dít. Dostal jsem rr. Lepší rr jsem dostal. Musím nabrat nějaký životy. Zase mi to sežral ten bonus dole do prčic. Monty. Na stropě. Cože? Ukazuje nám cestu nebo co? Krejte se všichni. Já budu stopovat kočku tlustou. Opatrujte se. Něco se děje. Nás bombarduje nebo co? Co to bylo? Chip a Dale jsou uvězněni uvnitř. Ztratili jsme navždy něco, nevím co, co je to lac. Chipe, Dale, díky bohu, jste v pořádku. Málem jsme to nezvládli. A nechytili jsme tlustou kočku. Musí být pořád uvězněná uvnitř. Ale jak znám tlustou kočku, její útěk byl dobře naplánovaný. No, pokud nic jiného, tak jsme zvládli, tak jsme to nějak dobře zvládli, nebo co? Přesně jak říkáš. A pokud se někdy znova ukáže, tak jsme ji asi vyprášili kožich. Tak jí budeme muset dát další lekci. Správně? Rychlá do toho, správně! Bacha, tlustá kočka. Bacha, to asi nebylo. Nebo asi, jako boj se, tlustá kočko. Jste mušák. Konec, jsem to dohrál. No takže na tlustou kočku nedošlo. Ani jsem pořádně nerozebral toho robota. No, jsem povolil nějaký šrouby a nic, ani výbuch se nestal. Jsem čekal nějaký větší film na konci teda. No, to je všechno. Ani titulky mi tady nepustí, asi. Takže to je všechno. No, musím říct, že je to perfektně ovladatelná hra. Jak si skoro u každý druhý hry, a možná i častěji stěžuju na ovládání, tak tady je to úplně super. Proti tomu se nedá říct nic. Takže paráda. Nejvíce mi tam asi líbily ty bossové, kromě toho šíleného králíka, ten byl teda blbej. Protože ten byl nevypočítatelný. A ty ostatní, i když některý byli těžký, třeba ten pračlověk na kole, nebo co to bylo, to byl ten nějaký krocan na kole, nebo co, nebo pštros. Tak ten se mi taky líbil, a ten byl takový už, jakože si dělal, co chtěl. Ale taky to šlo v pohodě. A bylo takový příjemný je porážet. No a ty, co jsem nemohl porazit, tak na ty jsem vždycky našel potom nějakou taktiku, nebo jsem objevil to, jak se konečně útočí šikmo. Což jsem to dal i bez toho, ku podivu, předtím. To teda nevím, jestli to někdo takhle, to asi nikdo takhle nezamýšlel, když můžu házet ty bedny šikmo. No je zajímavý, že ta hra pořád ukazovala něco novýho, protože třeba tam, jak po mně šly ty děla s tou odrážecí střelou, s tou koulí, tak jsem si myslel, že to už snad nejde. Když to nešlo ani zničit, a pak mě napadlo, že se můžu schovat do bedny. Což šlo asi využít i u ostatních nepřátel, jsem to vůbec nikde nevyužil. Párkrát mě to napadlo, ale pak jsem to nepoužil, až tady. Protože to vypadalo úplně, jako že to nejde. Tak když se schovám do bedny, tak mě ta koule netrefila, takže to bylo fajn.
Akorát trošku problém byl, že ta koule vlastně to dělo střílelo vždycky jednu kouli a jakmile ta koule zalítla za obraz, tak ono vystřelilo hned další. Takže já, když jsem utek vlastně dál, tak ta koule, která byla daleko ode mě, protože jsem utíkal vždycky, když jsem daleko od ní, tak se dostala za obraz a to dělo okamžitě znova střílelo. Ale i tak to šlo v pohodě udělat potom. No. Bez toho to nešlo. Takže to je zajímavé, no, že takhle, nebo tam prostě dostanu tenisák uprostřed hry jednou a pak už ne. Nebo si tam můžu sebrat ten bonusový život, anebo skákat na ty napěněné flašky, což jsem teda zkusil jednou, protože ještě kvůli tomu jsem ztratil život, abych to zkusil. Takže takovýhle zajímavosti, že to není furt to samý dokola. Pak samozřejmě tam byl level jeden, který se mi nelíbil teda, ale to jenom jako, protože to tam všechno klouzalo a bylo to na čas. Ale šel rychle proskákat, takže za minutu a půl jsem ho vlastně proskákal a byl klid. A to je vlastně jednodušší, když se tyhle ty klouzavý levely proskáčou a nikde se neběhá a nezastavuje, protože nestihnu se nikde klouzat, prostě jenom skáču, takže vlastně nikde neklouzu. Takže tímhle jsem to očítoval trošku a proběh jsem to, ani nebyl moc dlouhej. A stejně tam, ještě tam byl ten magnet, ten tam byl taky jednou v celé hře, byl magnet, který přisaje železnou věc, která byla dvakrát ve hře. No a pak se teda ale muselo skočit z posledního pixelu toho magnetu, abych doskočil pro ten život. A když se to nepovede, tak si posunu v obraz a už to nemůžu zkoušet po druhý. I když jsem to dělal poprvé, tak jsem to zkoušel víckrát. A to jsem si ten obraz nějak neposunul. No takže, a někde jsou i dva východy. A myslím, že když jsem šel jedním východem, tak mi Monty nepřines jídlo a nedoplnil mi životnost. A když jsem šel druhým, tak mi to přines. A jestli mi to přines i tak, tak pak nevím, jaký je v tom rozdíl. Ale myslím si, že to bude takhle spíš, aby to k něčemu vůbec bylo. To teda odmáčknu, jestli to jde, to aspoň něco ukazuje ještě. No to nejde. To je jedna z těch her, kterou dohraju a už ji nemůžu hrát znova. No to má dvě tlačítka, start a select, no a tím jsem skončil. No, no tak nic, no. Tak. A ještě to jde pro dva hráče najednou. To je vždycky... A tady si myslím, že to jde pro dva hráče opravdu najednou. Ne, že se to střídá jeden a pak druhý, což je podle mě, jsem nikdy jako nepochopil, podle mě to je jenom nějaký marketingový kec potom, že to hra pro dva hráče, že jako jednou hraje jeden po druhý, to je úplně k ničemu. To můžu hrát hru pro jednoho a pak předat ovladač kámošovi a ten hraje jako druhý. No. Tak tady se to hraje určitě oba hrajou najednou, protože je to tam i připravený, že když si vyberu toho druhýho a hraju pro jednoho, tak on má ty ukazatele životů napravo. Takže potom, když hraju dva, tak jeden je nalevo a druhý napravo s těma všema věcma, takže je to na to připravený, takže určitě je to na, pro dva najednou. A takový hry jsou mnohem zábavnější vždycky. Neříkám, že jsou vždycky lehčí. Znám jednu hru, která není lehčí. To je třeba Gunforce na hrací automaty. Plošinovka, střílečka. Tak tam se to dá perfektně naučit pro jednoho hráče. A je to pak vlastně jednoduchý. A i když se to dá pro dva, a i když ty dva to umějí, tak to je peklo a dokážou umřít v prvním levelu v půlce. Všechny životy. Ale většinou to tak není. Většinou je to jednodušší. No, no takže za mě parádní hra. To ovládání super. Ty bossové se mi líbily, jak jsou nakreslený. Škoda, že nemají třeba nějaký ten kočičák na konci se mi líbil, jak se rozmontoval. Už z něj upadlo kus toho brnění, tak jsem čekal, že mu padne ještě ruka, druhá ruka. I když ono by to pak bylo dost dlouhý, což by teda nevadilo, ale vadilo by to v tom, že když umřu, tak pak celý ten boss jede zase znova od začátku. Takže aspoň, že to takhle rychle už skončilo. Nebo rychle, ono i tak to bylo dlouhý. Ale je vtipný, že tam dělají takový malý blbůstky, jako že ta kočka chce odstartovat na začátku, ono jí to chcípne, spadne dolů. Tak to zkouší podruží a pak už teda jí to chytne a odletí konečně, což chtěla. Takový úplně nic, jako k ničemu to není, jenom taková sranda. No a jediný, co bych na tom asi zkritizoval, je, že když já se vlastně... já umřu,
tak pak opakuju celý ten level, který je rozdělený na několik částí. Že se nepřipojím tam, aspoň do té části, kde jsem umřel. Já jdu prostě úplně od začátku. Což je takový zdlouhavý, ale ty levely zase na druhou stranu nejsou dlouhý, jsou krátký, ty části těch levelů. A dokonce i celý ten level vlastně není nějak extra dlouhý, takže to vlastně díky tomu nevadí. Ale kdyby byly trošku delší, tak už by to bylo dost otravný. Ale u toho bose třeba, tam mi to vadilo trošku, že když já zabijím toho bose a teďka u něj umřu, tak mě to hodí... Ono mě to vlastně hodí kam? Ono mě to nehodí ani k tomu bossovi, ono mě to hodí do toho levelu. Ten musím... Jo, když se připojím, jasně. Když umřu, tak začínám toho bose zase úplně od začátku. A nepřipojím se tam, kde jsem umřel v té fázi, že už je on třeba poškozený. Ne, on už je zase celý novej. A když se připojím, tak jdu úplně celý level zase znova. Což je trošku otravný. Ale zase na druhou stranu, ta hra není tak těžká, aby to tak strašně nějak vážně vadilo. Takže nakonec, i já jsem to hrál teďka poprvé v životě vlastně a dohrál jsem to. Takže kdyby to bylo ještě o to lehčí, že se připoju u bose, když ho napůl zabiju, umřu a dalším životem pokračuju, už ho jenom dodělám, tak by to bylo ještě jednodušší a vlastně by to bylo asi na škodu spíš. V tomhle případě. Že by to bylo úplně jednoduchý, že by prostě se párkrát vlastně všechny bose bych asi zabil jednoduše, když se připojím hned u nich. A když se připojím jako tím připojením, tak bych pokračoval tam, kde jsem. Tak to už bych to měl dávno dohraný a asi by to bylo i méně zábavný. Takže je zajímavý, jak jedna věc, kterou bych třeba jinde kritizoval, že musím opakovat celý level, protože samozřejmě tam je třeba hrozně dlouhý a tak, tak u jiný hry to vlastně nevadí. A naopak je to vlastně možná plus, protože ta hra vydrží víc, že je trošku těžší díky tomu. Díky tomu jsem taky, že jsem to víckrát opakoval, tak jsem se naučil to líp ovládat, jakože najednou můžu házet čikmo nahoru a tak, nebo nabíjet tu bednu a podobně. Tak to je zajímavý. No. Že se asi nedá říct, že nějaká jedna mechanika je špatná a hotovo pro všechny hry. Ale pro některý je v pohodě, pro některý je úplně strašná. No, takže za mě super hra. A to ovládání úplně nejlepší. Protože to bývá častý problém u těch retroher a někdy to tu hru úplně zničí. Ale tady je naprosto super. Takže fajn. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. A můžete si třeba pořídit taky hru na přání, jako udělal tady Martin. Tady s tou hrou. A můžeme se podívat zase na něco dalšího. Tak zase příště.